dál? To jsou trapáci. Cože? No video. Kde jsou? Oni šli do zásobovačky, měli nějaký dopis, že mají do zásobovačky. Aha. Tak ať jsou. Tenhle dopis už je pro všechny. Jaký? Pojď ven. Chci se podívat, co chcou. Máme se přesunout do zásobovačky. Mhm. Tak jdem. Mhm. Nevím. Honzi, pojď. Sedněte. Skurvit tu vodu. Mě to napadlo, že nám do něj barvičky na vajce. Cože? Že nám do té vody hodí barvičky na vajce, ale to lepší. Tak a vody. A do jaké vody? Do té dešťovky, kterou jsme se natáčeli všichni jak blbci. Ale ještě tak dvě pračky a pradelna bude totálně vypraná. Jak tam byla ta halda, tak už tam nebude. To bylo hrozný. No, taky jsme si to mysleli na začátku, hodili jsme to sem. Nejsme v hotelu. Řekli, že nejsme v hotelu, že s to mám frátný. Tak jo, je to sušička, ale to tam už je jasný, že jste si to myslela. Nějak pro vás nový vítejte, tohle je další část. Vili. Kde se často scházíme? Někdy je to kosmická loď, někdy je to letadlo. Někdy je to intimní místnost. A dokonce jsme tu měli už taky i ohniště. Jino tady nebyl, ten by asi nebyl tak. Jeskyně to byla. Jeskyně to byla taky. Raketa, letadlo. Víte, na který den budu hodně rád vzpomínat? Na vzdrajky. Pravěk. Ten byl dobrý. Zablití do ohniště. To nejde, no, je tam od té doby, no, oni otevřou teďka ty vrata. No. Oni otevřou tyhle vrata. A na chvíli půjdeme každý. Co? Hmm. Tak jak furt chodíme, ne? Vždycky tady kolem. Ale já nechtěla ven. Vlado, jak jsme se včera bavili, tak tohle místo si budu i za 8 let pamatovat. Jo, jak to? Nevím prostě, tak máš to v hlavě. Šroubuje matice. A my jsme ani nikdo nekoukal ven. My jsme tak jako slušně vychovaný, že prostě jenom kvůli toho vzduchu jsme to zvedli. Že ani nikdo jako se nesátal. To bylo slušně vychovaný. Pustili tě pak? Ne, vyplazili jsme se pak s Vladem. Jak to na tebe působí tady? Museli jsme znova zpátky. Stísněně. Co ono, garáž, no. Pojdeme na vilu, na stěnek. Je! No. Do meme. No, to je. Minule jsme jeli na výlet jenom do trezoru. Meme jako fast food. Tomas už byl naletaný na dveřích a pustili nás do tamhle do kumbálu a vytlačili nás se zpátky. Jo. Ježiš. Nebo keke. Ne, keke nepapáme. Já jo. Víc než meme. Jo. Já nepapám kuřata. Já taky no. Aha. Já kuřata papám, ale keke teda ne. Tam akorát takový to zamalilý do toho, do té
Dělala bych si pečený kuře. To ale taky. Kačer. Bramborovou kaši. Já ho tvinkám. Mm. S klašičkou asi tím. Salátka. A kde mají ty, nevím, si meme nebo v keke mají ty. Ty mafíny. Keke. Keke. Meme mají taky. Jo. Já jsem spokojený, když mají umeme, když mají to, když mají ten smažák. Jo, ty mají výborný pořice. Já jsem dala. A v Německu, to je. To se vůbec nedá srovnat tady. Já smažák a zmrzlý. Jo, v Německu. Puding vevnitř. Ten slánský. Vůbec to není. Já odsaď vylezu bez závislosti na cigaretách, bez klaustrofobie. Já budu úplně dokonalá. To jsem se dovat, co si venku najdu, za zlo zvyknulej. Snad žádnej. Nemusíš si nacházet nějaký. No, tak to moje věřím. Kořátka jako v prdlej, přátelé. Leda tak, vyřezanou kachnu do melounu. To bude maximálně. To je nám, kdybych našli ven, tak jsme jdeme na zahraničí. Melon by jsem si dala. Ty, ale dal bych si melon. No, to jasné. Už jste psali nákup dneska? Ne. Nebyl papír, nebyla tuška. Třikrát jsem o něj říkal. Ten vodní je dobrý, ten medový. Na medový je hnusný. Víte, co bych si dal? Vodní je klasický červený. Já bych si dal koňakovou špičku. Taky špičku. Palačinku s marmeládou, politou čokoládou a s pařížskou šlehačkou. To jo, ale to je málo. To je málo. Nám to nevadí, my vám je zjem, že jo, Honziku? To je hezky. Akorát nechali mě ani koukat normálně. Když říkáte sušej, pytli na odpadky, tak... Cože? Co jíte doma teda? Jsme to museli odevzdat. To, ale vy kdybyste šli ven, tak jsme mohli být všichni venku, místo toho jsme tady zavřený. Když venku svítí sluníčko. Kdo mám, tak jíme většinu pak bych si dal, zbytky. Pak bych si dal třeba zmrzlinový pohár s oříškama. Se šlehačkou a stopinkou. Ale s tou domácí šláčkou, s tou nažloutlou, politou horkou čokoládou. Růženo, to budu prdět. Do hrachu. Potom by jsem si dal povidlové buchty, ale opravdu buchty. Vladu, a už drž hubu. Ale dal by si, taky já. Vladu, už neotravuj si tě. Tak ne, neotravuj, no tak jako... Mám tady slinu u huby. Ale ty si to pamatuješ, si to jako dítě za korunu se to prodávalo, kdy v zimě nebyla zmrzina, byly ty pěny. Rybízová, to už mi nepamatujete. To se točilo jak točená zmrzlina a to ti natočili pěnu do kornoutu, za korunu to stálo, to bylo výborný. Hele, pamatuju si mlíko za 2 koruny, kamaráde, ještě. Já za korunu 90 ještě. Nebo tak, no, to je jedno. No. Nebo bych si dal tvarohový buchty, posýpaný cukr, ale takový, ale ty domácí. Když jedeš do Egypta, tak tam máš. Ty ještě 20 dní pamatuješ. Co? Evi, uděláš ještě jednou, dám to. To bylo dobrý. Udělal jsem to sem. To bylo luxusní. To bylo dobrý, fakt. To byl luxus. Ne, ale řekněte sami, kdo z vás by si dal palačinku s marmeladou, politou čokoládou, navrch pařížskou šlehačku. Já tu pařížskou šlehačku. A se zmrzlinou. Jsou s jabkovými slinou. To bylo dobrý, fakt. Já jsem by si byl na jabočku. Nebo třešňovej táž. Emil mi říkal, že no, já třešňovou musím, borůvkovej. A borůvkovej. To nejde. Ty, no. Děcka, dali byste si borůvkovej táž. Tak tam nastrouháme jabko normálně. Čeho? Táč. Co je táč? No, to je ta buchta. Mokrý. Borůvková. Máš ráda borůvky? Já bych si dala rybízovou, Ježíši Krista. A nebo přemýšlel o kterou dobu v té, ale musí hodně drobeného. Nebo to z tvarohový těsta, no, merunkový knedlíky, postrouhaný tvarohem, navrch cukr a přelitý máslem a se šlehačkou. Vlado, už drž zobák. A je tak jemně posypaný kakaovým práškem. Vlado, dám ti hadr do repra. Štrůdl s vanilkovým pyré. Musíš to posypat i tím ze zlata? Štrůdl s vanilkovým pyré. Přemýšlejte radši, z čeho umotáme tam, co nám sebrali. Já bych taky umotala tak 2 gramy.
Čeho? Já taky, Luco, úplně klidně. Jako já vám si řeknu, jo, kvůli těm vašim sušenkám tam teď přijdeme, nebudeme tam ani mouka, ani cukr. Jakože dlouho už... No to ne, bez cukru nemůžeme být. Tady... Já nějak tuším, že tam bude všechno. Čo jen tada úplně rozprav, nebude. Že tam bude vše, tam bude můj hostinu. Dort. Máma nebo skaka. Tak pak jdem všichni se žlučníkama. Regis zapomeň. Regis 50 a tvojí optimista nechal. Jsou se skoro naivita. No. Nejsou, nejsou, jsou to bohové. Zbyde nám tam jenom ovoce a zeleně. Ale. Jsou to bohové, kteří řekněte pravdu, kdo z vás by si teď nedal tu domácí povidlovou buchtu. Já ale tu domácí. Já ne. Já ale tak já chci dodržet kvůli své postavy. No, jo. Buď povidlová buchta, nebo že to bylo dobrý, ne? No, protože to chtěli taky ochutnat, chtěli vědět, co ta blondýna, co ta blondýna vymyslela. Buchtičky se šodo. Ne, normálně kredit rovněný masem, cibulku a zelí, tady to. Kdyby to mě to nechali dodělat, tak bychom jim třeba mohli dát ještě víc na tom tančku. Ale Vladovi to sebrali rovnou od huby. Mně ne, mě to docela. Či ti to sebrali rovnou od huby, ten výmaneček. Ty vole, já jsem měl u huby a oni, že se to musí vrátit. Já jsem to dokoušel. Já jsem poctivý, já jsem to šel vrátit. Já poctivá nejsem, já jsem si to strčila do pusy. To víme, že to vím, že poctivá nejseš už mnoho let. Ty nejsi poctivá. Už mnoho let není poctivá. Já jsem si to chtěla strčit do huby s tím. Ano. A víš proč? Protože já jsem se do té pusy strčela a stejně se mi nic nestalo. No, no, vidíš, Vlado, měli jsme jí jít. Ale to, co to má mě dělá, tohle je až trapný, co dělá on. Co? To si dělá, ty povidlový buchty. To tvoje, to tvoje. Vlado, ne. No, přesně, to nechápu. Ale tak já se musím jít nejdřív přece zeptat, ne? Ale Vlado, když se zeptat do spovědnice, jestli se to můžeš sníst, prosím. Protože on chtěl, aby mu vrátili tu kartičku, ne? No, proč mu vrátili? To jo, protože... Ukázal zadek i předek, ne, a myslíš, že se žádný valiček, že mě někdo něco to vrátí. Ne, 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 to je, protože vy nevíte, já jsem v té církvi bratrské. Já už jsem tam byl v církvi! Ne, a já už jako... Vy proto nemáte vůbec žádný pochopení. Ne, Vlado, nemám. Vlado, prosím tě, a dá se do té církve přistoupit? Ne, nikam ne. Já jsem tam od roku 2004. Vlado, a mě dej kartičku, když budu... Ne, ty, ne, už, ty nejseš poctivá, ne. Takže tam už to nejde. Tam už je to po sezóně. Ještě jednou, řekneš o té kartičce. Ale víš, že většina... Já už se taky zabiju ty kartičky. Jak se to říká? Hlavní prioritou církve je odpuštění. Jo. A to... změna života. Ano, ale to oni ještě uvidějí. No to ano, ale musíš, to, myslím, musíš je přesvědčit, musíš na to. No. Ne, už tě beru všechno. Dík. Vemu ti někam jinam. No teď to bude výročí. Já teď si to odmítl ten pokrm. Já si myslím, je že pravda, je pravda, že tam žijeme instituce si váží lidí, kteří změní svůj životní styl a začnou žít. Ale dobrý je v tom, že vlastně si s tou poctivostí začala a už 2 měsíce si nic neměla. Tak je to dobrý. Takže proč máš ruce na bedru mě? Není bedru, ale břicho. Děcka, kdo by si teď dal něco sladkého, opravdu na co má chuť? Já bych si dala ty lívance, který jsem tady musela dát. No. Ty lívance byly luxus. Co byste si každý dal? Ale opravdu, na co máš chuť? Kachnu s kredlikama. Ty jo, tak tohle. Kuře pečený s bramborou kaší. Tak, přesně. Růžo. Kůže z kaší. Jo, kůže z kaší. Co ty, Růžo? Vlady nehrá v hlasu, no kůže z kaší. Co? No. Já bych si dala něco z růže, něco z sladkýho. Já bych si dala vepřový řízek s bramborovou kaší a salátem. A pak bych si dala čmory. Počkej, někdy mluví. No. Dala bych si vepřový řízek s bramborovou kaší a salátem okurkovým a pak bych to zajedla cheesecakem. Yes. Ty, Luco. Já dala bych si preso, pořádný preso. Já bych si dala latte a dala bych si nějaký dortík, a když ne dortík, tak bych si dala tu koňakovou špičku nebo indiánka. Já bych si dala cokoliv jiného, kromě té veganské A co ty? Já bych si dala tu medlíčkovou polívku, takovou jo, vývar. Ano. Já bych si dala... Smažený sýr, brambory posypané patrželkou nebo pažitkou, tatarčičku, turka, koblihu s jahodovou marmelou. Tu bylo jahodovou, cigáru, na to už si zapomněla. Turka, a cigáro. Popelník a cigareta. A Pájo, co ty? Já to vím, zelený nápoj. Viď? Ano, Pájo. Ne, co si dáš ty? Zelený nápoj. Zelený, ne, co by si zdala? Ne, opravdu, co by si zdala teď? No to kuře. Ty vado? A spod cheesecake. Cheesecake preso. Tak, já bych sem si dal sojové kostky v omáčce. Ale... Slíží. Potom bych si dal sojové párky. Pak bych sem si dal 3 druhy tofu.
Teď jsi zase poželal, Vlado, ty Vlado. Pak bych si dal. Vlado! To mi to bude přidat další týden. Ten už něčeho a zapil to tím zeleným sajrajtem. To je voda z rybníka. A co teda? Ty, ono, já. To jsou synice. Já mám teda šílenou chuť na sladký a to abych si dal zemlbábu. Mám na ně hroznou chuť. Ale že jsou tam i rozinky, i oříšky, to zemlbábu. A na vrchu ta pěna vyšlehaná. Víš, jak se dává, ne? Jo, tak to je. Mám chuť na sladký. Tam je mlíko, můžu si dát svojový. Abych si dal knedlíky plněný masem. Zelí. Kolu k tomu vychlaměnou. Bramborový knedlíky, jo. A dal bych si potom kuči kuči mafie. Ty jo. Aspoň kdyby mě tam nechali dodělat ty cmundy malý. Sladký. Já miluji žemlovku. Dala by si žemlovku? Já žemlovku moc nemusím. Já jo. Já taky ne. Já bych si radši dala, když bych si měla dát sladký, tak bych si dala ty tvarohový knedlíky plněný jahodama nebo merunkama. A nebo bych si dala normálně škubánky s mákem a zalila to tím máslem. Mě po máku bolí žaludek, no ale já jsem jednou jedl a nebylo mi nic. Jabka, tvaroh a rozinky. Držte huby, sestry. A rýžový nákyp. Ale říkám vám, že bych si sedla do toho svého oblíbeného fast foodu, tam, kde je to moc kulturní, takhle ta televize. Dala bych si ten hambák, ty ranolky, a pysalou omáčkou, to bude všechny kuřecí nuggetky, tu zmrzku a prostě bych to tady tam vyžrala, normálně bych jim to tam vyžrala. To mě vůbec netankuje. Já už vím, kam bych šel. Do toho tady, jak je, jak mají to, jak když jsme byli děcka, tu banánovou jahodovou zmrzlinou s tou šlehačkou posypanou tím, tyjo, s tou strouhanou čokoládou. Já bych šel k Bejkovi na Ježišmarja. I vzdal bych se sexu. Prosím, já už jsem se sexu vzdala, takže se musím vzdáváš rok, jak dlouho se ještě chceš vzdávat. Bez sexu vydržím, bez sladkýho ne. Tak já problém. Jíst sladký já a sexovat. Já chci sex! Já taky. Já jsem nadržená a teď jsem si podlala. Ale jo, všechno! Ty vole, mi tady můžu nadržená, jak jsem tí kofa! Ty vole. Jo. Růžo, tak se nesmí, pak tady prníš. Jo. Ty jsi fakt prdla, jo? Prej, já jsem nadržená. Růžo, ale jsou tady lidi. Ty jsi už teď nadržená. Růžo, to je smrad. Fuj, to je smrad, jak bodropuch. To je strašný. Fuj, to je puch. Bodropuch. Ropu. Pomůže, ale nechci vážně, ty se když se jdeš na kopky a máte tady s náma nechají, že tím vás zavadí. Tak já jsem zavadí, že to nevěděl. Puste nás zvěděl, že všichni se kudu zvíme. Obrazo, pomožte, potevřete nám. Pomůže, jeden den mám na ruce hovno a druhý den jsem na sluvačce. No, ono se tady puse třeba doprostřed, no. Včera s hovnem na ruce a dneska už tady to dělá rovnou do prostředka zásobovačky. No lidi nám lidi to nevědí, to dělá schválně potvora jedna. No, fuj, teda dobře, no. Ale tady stačí zatáhnout za ten červený den. Takže tahni to. Ne, ne. Dobře, no, to je hrozný smrad, co jsi žrala, to je hrozný smrad. No, jako rozbitý, ať ty volí zpravit a zase nás zavřou. Jenom Eva. Jdu v hrachu. Nikola to taky cítila. My to otevíráme, když je teďka už přešel ke mně. Nebo když někdo... Dejte mi děku, jak to, že máte děku? Jak to, že máš děku, já nemám děku. Já chci se... Mělo si být tohle ne, to klid. Mělo si být vevnitř. Se tady člověk ani nemůže udělat sám. Ježiš. Uděláš tím, že si prdíš na... Ale může, klidně. Akorát se to bude čumět celý národ. Jenže víte, co je nejhorší lidi? Jenže ty byste o pospad musel uklidit tady zas. A fakt tam něco bude. Ale tam bude prázdno. Joffrey, musel by si pak tady uklidit pod nás. A budeme to chlastat všichni až do konce týdne. No. A já budu kadit kvůli buskvíti. Co já si dělám? Já bych si dal ten, abych udělal ten květák s bramborem. No. Myslíš, že nám tam ještě ten brambor zbyde? Jak si vedu. Teď si napadlo udělat bramborový placičky. A to budu trošku otevřu, my se fakt prděme. Co mám dělat? Ježišmarja. Prosím vás, povodem, že je to, ať růže vystočí zadek ven, ať tady všichni neumřeme. To je růženo, na zemři něco dokáže. Tady všichni chcípnem zavřený v zásobovací místnosti pod odejde. To nejde, to by musela vybuchnout. To by potom vybuchla. Ty vůbec, nesmí se jinak ty prdneš růženo znova, až tady zdechnu. Máme nohy, překřiž si nohy. Jo. No. A zapni svěrač. Jo, to jsem vydržela, ale mě to bolí, pak to říkat si prděme.
No, super. Pomoc! Dělejte jí zase tady Kristýna, ona se to tady využívala. Ona odcházela. Tak ty ona se vrátila. Jo, protože byla venku, ne? Ne, protože mi dali chlístýr, ne, tak se nevolavila. Když někdo něco strčí do zadku, jak je ti líp? Ne, tak jsem mi to nešel přesně střeva, tak jsem měla znát po 3 týdny, tak to není žádná strana, mi to mohlo prasknout a mohla jsem umřít, ne, když jsem byla vyoperovaná vždycky a to a jedno z druhý. Ježišmarja, taková škoda. No to by byla velká škoda, víš, že kvůli zábavy vyřešili lidi. Hlavně tady neprt, jinak přijdu taky o zábavu od nás všech, protože tady umřeme, až vyjdeš tady jenom ty. Břicho, ne, tak co mám dělat? Růžo, neprdelně. Já budu mít, hej, víc. Ty mohlo to zásobat místo si nějaká podplata. Niky si tady málem počul, ale někde si tady málem pokadil, ty tady prdíš. Máš mít ráda sama sebe, tak já si nenechám ublížit a já zamluvím všechny. Hele, Vlado, má super výraz. Ale že už chápu, proč vy holky chcete spát vedle Honzy. Vedle něj můžeš spát, ty? No, ale nevím, jestli on s tím bude souhlasit. Cítím ho vedle sebe. Ale no, když se bude právě muset otočit na druhý vod, a být opatrný. Otoč se radši zadkem k těm dveřím. Honzi. Potom bys udělal jenom... Jo! Jo! Toto štípla. Ty jsi takový blbec. A ručičky mám tady. Nemám, viď, mám otevřený. Vlado, a ručičky mám tady. Jo, to je pravda. Nechte už ty zadky bejt, Kriste, pane. Bez prdele nelzení. No, ta tady prdí, strká se tam klistýr, ten tady o tom, ať si... No. Ježiš, děcka trošku kultury do toho. Ty jste radši strčili do kultury. Tyhle kultury, jo. Cože, co jsi říkala? Ty vám, Růžo, ty nejsi Růžo, někde. Trošku mírní slovní. Růžo, mírní se, není po desátý. Dívají se na to i děti. Do kuny, ty nevíš, do té kuna. No. Kuna, je to vycpaný, co nám sem poslali. No. Stará kuna už je dávno doma. Jezevce. Mě to mi do dneška vrtá hlavou, na co ten jezevec byl. Omylem, prosím tě. Omylem na to, ale nevycpanýho jezevce. A nevěděli jsme, co s ním, jo. A já jsem chtěl právě Romanu poslat s tím jezevcem do spovědnice, že tam má jít ty jezevce. Ne, ale vy pane režisére, měl jste ho tam zakomponovat a dát mu rozhodný. On mi říkal, že mám hlavu, já jsem vymyslela, jsem nechtěla mluvit, prosím, já jsem vymyslela. To ráno jsem mu řekla, že Vlado, jak stará kuna před důchodem. Toho Toma jsem měl hrát, ten vycpanej jezdavec, ty jsi to pokákusil. Není ti zima. Měla to být komedie, ne romantický film. To byl vůbec nejhorší film, co jsem kdy viděl. No, já si... Příběh, který mě nezajímal. To bylo takový love story, jako komedecký obsazení. To se ještě dalo. Ale nejhorší byl opravdu ten příběh. Love story, Tomas a Zdeníčka, to bylo pro mě co... Mně se líbilo vyznání, možná tě miluju. Jo. A zasnělo to tam. V tom scénáři toho panáka, ne? A on tady místo panáka jako na posteli, jak měl Tomas udělaný z hadru, tak on tady scháněl panáka frťana. Na mě to totiž nedocházelo. Ale možná, že to myslím, že tě miluju. Myslím, jo. Myslíš, že mi na tvým vypadle máš tam někde policii? Co je horší? Možná nebo myslím. To je horší. Nudle u toho nosa, to bylo hezké. Ne, ale řekni sama, když nudle. To takhle... Ty možná, že tě miluju. Máš tam sadici? No. Honzi, ne. Ale ty jako žena, jak jsi se na to dívala? Na co? No na tu love story. Miky, kdyby za to nedostala, byla to ta nejhorší role, kterou hrála, řekni sama. Jako roli jsem hrála strašně moc. Oscara máš to, Oscara mám, samozřejmě. A tohle byla velmi těžká role. Tohle tak... jako vcítit se do dívky, jakou je Zdeníčka. To těžké. Byla nejlepší zkouška mého života. Jo. Připravovala jsi se na to nějak? No, takhle vám to řeknu. Musela snížit 24 hodin denně, jeden měsíc. Hrát dívku, která nemá žádné emoce, která myslí pouze sama na sebe. A mluví přitom hláskem, který působí jako hlásek krásné, milé princezničky a přitom je to důra v takovém těle. To bylo strašně těžké. To je neuvěřitelné, jak jste to zvládla. Všimáš si ženy, krásný, jak prožívají tyhle věci? Ale úplně schnilé. Žena dokáže propíchnout každého jeden. Brečela kvůli sobě. Ona nikdy nebrečela kvůli nikomu. Ona brečela jednou jedinkrát. Toho jsme se nehádali, pojďte do toho. Humus. Vlado, tak něco hezkýho řekni Romani a hádáme se okamžitě. Já bych si dal palačinku s marmeládou, politou čokoládou a navrch pařížskou šláčku. Nerozptilujte jí. Pojďte se bavit, děcka. Já nevím. Já tady držím prdy v sobě a prasne mi břicho. No právě proto říkám, ať tě nikdo nerozčiluje, jinak... Pojďme hrát něco.
No, na prdinou můžeme hrát. To, jak jsem říkal večer, jak řeknu něco a všechno, co v tom je. Co to je za hru? Co to je? Řeknu, já nevím, řeknu dům a... Nebo řeknu auto a ty řekneš, já nevím, kola a další řekne volant a tady ta všechno. Asociace. Jo. Benzín. A kdo už nemá jako co, tak vypadává. Tak to je dobrý, pojď, tak začni. Tak jdem, řekni. Tak já nevím, tak letadlo. Pilot. Jeď. Cestující. Ona. Romano. No já vím, a tak co mám říct? Letuška. Křídla. No, čekaj, Romana neví, Romana ani, neví ani, co má říct. No. No. Ona se chytne. Tak jo. Jedeš. Záchod. Zavazadový prostor. Záchranná vesta. Sklo. Jo? Steward. Business class. Dýchací maska. To jsem chtěla říct, to, já. Už to malinko. Okýnka. Pytlík na zvracení. Sedačky. Křídla. Počkejte chvíli, počkejte. Co s tím má společného s okýnkem, pytlík na zvracení? Kola. Já to nechápu. Co chtěl říct? Ne, jo, ale ne, jsem, tak to chci říct. Letadlo, ne pytlík. To pochopíš, jak zahraje, no. Hydraulický systém. Jídlo v krabičce. Bezpečnostní pás. Můrke. Padák. Zachody. Jo. Pilotní kabina. Motor. Jídelní boxy. Já pak jdu vrtule. Po Evě, já už vím, co řeknu. Druhý motor. ne. A to bylo Michadlo. Výškoměr. Vrtule. Kufr. To už jsem říkal. Co jsi říkal? Vrtule. To je jedno, tak mají tři. Dělej vrtule. Jeden dál. Kufr. A světla. Duty free. Tak je ten. Pájl. Jo. Křídla byly. Jo. Třikrát. Tak dělej. Máš něco? Pět. Čtyři. Dělej. Tři, dva... Ten je horší, když tohle začneš dělat. Jedna. Tak jeď dál. Palivová nádrž. Jo. Ocas. Čumák. Koberec. Sedačky? Byly? Jo. Byly. Murtví lidi. Jídlo v krabička. Už byla. Pět. Bomba. Čtyři. Alkohol. Ano. Kafička. Box na zvířata. Ano. Dělej. Vlado, ty? Zavazadlový prostor. Už bylo. Bylo, sakra. Záchranné pásy. Už bylo. Byly. Ježišmaria. Pět. Nech toho. Čtyři. Tři. Dva. Kormidlo, páky. Správně. Tlačítka. Tlačítka. Tak, Vlado, co jsi myslel? Kormidlo nebo knipl? No, tohleto. Knipl, tak já mám kormidlo. Tak knipl se tomu říká. Knipl, řídíš. Můžeš tomu říkat, jak chceš. Knipl, tak vy budete říkat, jako byť to tomu volám. Rada. Chceš to říkat? Rada. Ne, už si já říkám, denní tisk. Uniforma. Ano. Pět. Teroristi. Ano. Bomba. Ty takový, ty televizky. Jo. Radar. Ujbel. Co tam ještě mají? Tekutý mejdlo. Třeba. Ne. Pět. Jo. Sedačky. Byly. Čtyři. Tři. Dva. Prsatý letušky. Jo. Prsatý letušky. Ale Vlado říká prsatý letušky. To musí být k tomu letadlu, ne? No vy tam patří k tomu. Ale letušky byly. Ale ne prsatý. Já bych byl. Ne, tak to musíme říkat kožený. Nespokojený turista. Cestující byl. Cestující jsem říkala. Sakra. Tři. Dva. Jedna. Granát. Ano. Může být. To by se tam nedostal. Palivová nádrž. To už jste říkali, to už můžete jako klidně volat. Palivová nádrž už byla. Kabely. Správně, otáčkoměr. Vozejk na jídlo. Polštářek. Bezpečnostní zámek u dveří. Deka. Ano. Tlakoměr. Ano. Nehraješ hezky. Hraju, ještě jsem to stihl do jedničky. Stihl jsem to, nebo ne? Jo, já myslím, že jo. Jo, vy už mě tam nechcete, jo. Jseš pomalej. Jo, to jsem, no. Počkej ještě něco. No, Honziku. Yes. Hasící přístroj. Ano. Gyroskop. Boxy na jídlo. Byly. Už bylo. Ano. Co to je? Gyroskop. Přístroj, který ti ukazuje, jak to letadlo je nakloněné. No, tak
To tam je, samozřejmě. Brožura letecký společnosti. Ale já to vím. Příručnice a zrcadlo? Kapitánova čepice. Ano. Kapitána. A to můžou být kapitánovi trenky a může jít. Uniformu se může kapitán. Kapitán chodí na ostro, to nejíš. Aby se z toho nemohl. Vy jste někdo neřekl to? Modrá voda v záchodě. No, to jsou ale... A je to tak, popelníček. Nepiskuj. Popelníček, jo? Na, můžu? No. Ty síťky na těch sedačkách, jo, jak jo, se to zastrkává. Jo. Černá skřínka. Správně, klapsy. Mm-hmm. To je v křídlech. Takový. Jak jsi tomu říká, ty zatahující závěsy na okna? No, závěsy. Kopilot byl? Ježišmarja. Pět. Ani kapitán nebyl. Čtyři. A to bylo tam, ne kapitán? Tři. Plastový příbor. Ano. Odpadkový koš. Ano. Takový ty vyměnitelný na těch sedačkách, ty látkový potahy. Světýlka, co máš nad sebou, aby si mohl číst. To jsem říkala. To jsou blbosti, co? To jsem říkala. Tak dělejte. Dělej, pět. Pneumatiky. Pneumatiky, ty byly, nebyly asi, nebyly. Ty schodečky takový, ty schodky. No jo. Nafukovací klouzačka. Je to, ty jsem chtěla bo. Říct, já. Dělej. Brožurka z Duty Free. To už ne, byla Duty Free, potom. Já jsem měla brožurka z letecké společnosti. A co to je, co to je, já nevím, co to je? Nabídka toho, co mají letadle, ne? Aha. Já jsem neletěl nikdy. Když to říkám, tak ti odpovídám. Už nevím. Mapa. Takový u těch sedaček, jak si můžeš sklonit ten šroub jako na ty sedačce. No tak. On je furt z těch sedačky. No. Ale je to tam. Prostě dekonstruovat, demontovat už si sedačku. Autopilot. Správně. SOS maják. Zvratky. To je blbost. Ale jo, může se tak. A to může být všude. No tak to je všude. Pojď. Proto tam je blízký. To je trapný, ale... To není to trapný. No, tak... Tak dělej, nebo něco, ne? Ale jsou tak to můžou bakterie a všechno, ne? No, nevím, tak co už. Dělej, řekni. Nemám už. Prohrála jsi. No a co? Pět. Čtyři. No, ty, tak to neříkej, tak jej dáme. Tři. Další. Další. Ty pochytám letušky, mají jídlo a pak si dáme do jídla. Ty jsi říkala jídelní vůz. Boxy. To jsou boxy, to jsem říkal já. To jsem už říkal několikrát. Tácne, správně. Plastový kelímek. Pepř, cukr. Já, taková ta výplň v těch sedačkách. Vlado! Co? No tak je tam ta výplň, ne? Teďka na sedu, no, no a když je to nemůžeme, nemůžeme výplň v sedačkách. Tak jo, ale dobrý, tak počkej. A moliště tam dej taky, ne? Co? Dejte už něco jiného, ten už tady říká taky kravěcí. Takovej ten, jak je to kolem obalený v tom, ještě než se to dotýká letadla. Víte, co se to jmenuje? Myslíš tunel průchozí? Ne, v panelákách to bylo taky. Víta. Ne, jak jsou ta výplň, ty jádra, jak se to jmenuje? Umakar. No, ten takhle, to, jo, to, to tam je. Když mu říká umakar a já jsem nemohla říct to, tak sorry. To je trošku něco jiného. Ale umakar, to je ten předěl. Přepášky, no. Víta. Správně. Jaký výtah? No, do tam je bývá, no. Do čeho? Do kargo prostoru. Velký letadel bývá výtah do kargo prostoru. Neznám. Tam ani nejezdíš, protože to je jenom pro ně. No, ale bývá do velkých letadlech i výtah. To je ne, a teď dáme kadečnictví a ne, ještě jsme skončili. Kosmetiku, jo? Počkej, no, to je pro vás lehký. No, ale já jsem nikdy neletěl. Můžu teda? No. Vlado, to je speciálně pro tebe, taková ta podnožka, jak je v odsedačku. Já na to si Vlado demontoval. Sluchátka jsi řekla? Jo, to je Regino. Já jsem nikdy neměla, člověk. Když koukáš na tom, tak lidi dostanou sluchátka. Jsou tam. Regino. S lékárnička. Správně. Hezky. Tak co máme ještě na sebe? Ty papírové sáčky, jak tam bývají. No byly blízký, si už říkali. Tak igelitový sáčky. Ne. Ekologický sáčky, ne. S nábojema. Počkej. Ale už vím. Ty dárky, co dávají bombóny? Bombóny, ano. Aby ti nepraskalo v uších. No. Bombóny se dostávají. Světlice. Světlice. To jsem chtěl. Yes. No, dobře. Yes, nechci uznat, no ale. Tak byly křidelka, tak klapky. To už bylo, to si říkali ty. To byly křidílka.
Křídelka a klapky jsou dvě různý věci. Prostě kus křídla je speciální. No, klapky. V airbusech jsou mezi záchodem a závěsí. To je pravda. No, tak říkejte dál. Záchodová, teda jako záchranná vesta. To byla záchranná vesta. Tak záchodová vesta. Ta záchodová vesta. Záchodová vísa. A to už bylo jako záchod. Aha. Ale to je... Záchodové prkínko. Ne. A tak no. Sedačka taky byla, že jo? Zrcadlo. Počkej, já jsem chtěl teď ty sedačce zasnout. Zrcadlo. Zrcadlo, ty vole, zrcadlo, správně. První třída, druhá třída. První třída, druhá třída. To tam je? Business class, to můžeš říct, že Eva řekla business class. Je, ale já jsem řekla business class. No, no tak já tu angličtinu neznám teda. No. No, tak ekonomy, no. Niky, hovínka jsou letelné. Ale hovínka nejdu vydržet. To řešte ekonomy, no. Letenka. To nejde vydržet. Jo. Tak teda palubní. Už vím. To jsem chtěla říct teď konc já. Toaletní papír. Jak se to říká, náhradní pilot. Toaletní papír. To už jsem říkal. To není fér. Toaletní papír tam je. Stejně jako... Vlhčené ubrousky. Ale to je blbol, Ježíši, to se nedohne v konce. Tak a já jsem tady jako... něco jiného. Já mám ještě tady. Čísla na sedačka. Na sedačka. Ano. No, jo. Žárovky. To tam bylo, světýlka. Padlo. Světýlka tam byly už? Jo. U těch sedaček, co tam ještě mají? Klimatizace. Klimatizaci tam mají. No klimačka tam je. No. Panty. Panty na dveřích, ano, souhlas. Lan polvala speciálně, opěrka, šruby, matice, spáry, pouta. Co? Tam jsou, tam jsou, tam. Jaký pouta? Pouta, kdyby se nám něco stalo, teď pouta. Už jsou už co? Teďka. Železo, no. Že tě, když tě spacifikují, tak oni tě připoutají a nechávají tě až do konce, no. Když máš jistý záchvat. Kafs. No, Regi. Ty vole, už mám úplně jako vymalováno. Už mám asi vymalováno. Na to, že jsi nikdy neletěl, dobrý. Dobrý, že jo. To má z filmu. To má z filmu. Nakoukaný. Už nechce nic. Tak nic. Vlado? Maximálně do 80 můžete v letadle. A co to je? Vlado, no tak... Tak je to pravda. To je? Ale za nějaké letecké pravidla. No, to tam patří. Ano, za letecké pravidla. Už to máme. Tak jdeš. Stroj na kávu. Kávostroj, myslím. Kávovar. Trysky. Termovka. Nemůžu, ty už nehraješ. No? Ale říct, co můžu. Nikolo. Řekli jsme ten prostor na příruční zavazadla. Neřešili. Jo, to řekli. Nebo tak říkám. Dvířka od příručního prostoru na zavazadla. No. Ikonka, připoutejte se, prosím. Ano. Stěrače. To je pravda. Reklama společnosti. Reklama společnosti, takže název společnosti. Jo. To smyslel. Jo, no na tom. No, dobrý, já jenom abych se neutental. Ty bohu, když už to rozebíráte až takhle čelní sklo. No, dělej. Já jsem říkal sklo. Jo, já se, ne, ty ne. Počkej, ty jsi smyslel co? No. Jako nápis, jak se jmenuje no. Společnost. No, na tom letadle. Jo, na tom. Výsostné znaky státu. Je. No to jsem chtěl říct. Tak já říkám ikonka zákaz kouření. Ježiši, ale to může být ikonka, já nevím, jděte na zákaz. Ale tam jsou dvě, zákaz kouření a připoutejte se. No. To je pravda. To jsou dvě hlavní ikonky. No, dobře, no. Tam to jsem říkal pravý stěrač, takže levý stěrač na ty dvě. Ne, ale ne, do prdo. Jak se mu říkáš, špriclík u záchoda. Špriclík, chceš špriclík? Ten špriclík takový... Jo, jak se jmenuje ten mikrofon u huby, jak se to dává? Aha, vysílačka nějaká. Vysílačka. Mikrofon u huby, jak se tomu říká? Nýty. Mikroport, Vladu. Tak teda sváry, když už jsme teda... Nýty, sváry, šrouby a matice. Tak reproduktory, ze kterých se ozývá hlas letušky. Reproduktor, no jo, jasně. Mm-hmm. Dráty, které jsou napojený na reproduktor, aby se to dostalo... Dráty jsem říkal. Kabely. Já jsem řekl dráty zase. A to je stejný. A dobře. Už vymyslete něco normálního. Ten poplašný zařízený, kdyby začal kouř. Jasně. A zesilovač? Čehokoliv, signálu, něčeho, zesilovačů je no, tam spousta. No, dobře. No, zesilovačů je tam spousta. Tak, další. Hnědý počálky. Bílý počálky? Hnědý. Zelený počálky. Tak dělej. Honza. Dočkaj. Počkej, kdo, ty jsi... Honza. Jak to? Byl teď Vlado, ne? Ne, ty jsi to říkal, ne? Ne. Aha. Tak ale říkej. Ocelový lanko. Ano, zesilovače, to jsem říkal. No, teď jo, okay. No, říkej. Proč nevím, já říkám nápoje, který tam rozumíme. Yes.
Já říkám padáky, protože jsem neřekl, jakým jsme takhle. Padáky už byly. Smůla, viď? Pět. Hej, počkej, já jsem ti taky počkala. Co se říkáte? Čtyři. Mikrofon. Už byl. To jsem tato, co se dává. No, ale to je jedno. Ach, to je to stejný, jo. Tak. Takže do pilotní kabiny. Pára. Tak oví ty na ty podšálky, jak se dávají ty reklamní, ty servítky, nebo co to je? Jo, ty papíry. Takže začneme pepřenky, slánky, tohleto. Všechno tam. Kontrolky. Dobře, mluvím teďka podle Niky. Neříkáme, jaký letadlo, takže rakety. Ty vogo, no, tak to už. Co to je rakety? Raketa. On už je u bojových letadel. No, stíhačka má to rakety. To ne, my myslíme, jak se letí do Bulharska. Osobní. Tam taky jsou stévardi v těch bojových letadlech. Vnímajte, vnímajte. Takže jo, takže pořád. Počkej, ne, berem teda jenom cestou. Ne, jenom osobní, ať hra už. Jo, tak něco vymyslete. Pojďme mi něco. Říkali to kadeznictví, ne? Tak pojď, ne. Kadeznictví, tak jdem kadeznictví. Ale to je to samé jako my s letadlem. Tak jdeme kadeznictví. Tak jdeme kadeznictví. Tak kdo začne? Teď to, to nejtěžší, než to dáme na konec. Začni. Kdo jede? Tak já, jo. Začni řeč. Takže židle, kadeznická. To křeslo. Křeslo. No, pájo. Pájovství, dobře, Vlado. Tak, vlasová ondulace. Co to je? Trvalá. Jo, trvalá ondulace. Šampon. Kadeznice. Efilačky. Pěcí křeslo. Obyčejné nůžky. Sfén. Fén. Sfén. Sfén. Sfén, no. Břitva. Holící strejk. Ježišmarja, ručník třeba. Žehličky na vlasy. Kondicionér. Kartáč. Barva na vlasy. Štětka. Kasírka. Peníze. Kolická kůma. Rukavice. Kasa. Kadeřnictví, jo, máme. No. Gumičky. Paragon účet za službu. Čepice. Kolínská voda. Ne, nepatří. Cože? Kolínská voda. Ale když je na holicům kadeřnictví. Jak to, že ne? To je holičství. Holičství, kadeřnictví, jedno v tom. Kolínská voda. Jo, chcete tam i chlapy dát, jo? Tak no, jo. Ať mají co říká. Ať mají co říká. Pírka do vlasů. Chceš zpětky. No tak Glimazon. Co to je? To je to na hlavu, ve kterém se dělá tak trvalá. Jo. Přemýšlím. Umyvadlo. Prýma. Natáčky byly? Ne. Natáčky. Kovové natáčky. Vlado. Ale tak to je rozdíl. Ne. Gumičky na kovových natáčkách. Už byly. Gumičky byly. Aha. Smeták. Ano. Lopatka. Kadeřník. Tupíráček. To já, jo. Maska na vlasy. Zrcadle. Byly zrcadla, myslím, ne? Ne, nebyly, pardon, ty byly minulé. Omlouvám se. Ty byly letadle. No. Myška. Ano. Šuplíčky. Šuplíčky. Zbytky vlasů. Stolek. Alobal. Hřeben. Ty vole, tak my jsme nedali, to jsme hlupali. Regi. Ne, Lucka, pardon. Lucka přemýšlí. Moc dlouho, pět. A čtyři. Já nevím, jak se to jmenuje, takový tři. Ochranný obal na tělo zákazníka. Jo, tady to. Obal na tělo. No, kysličník. Já, kysličník, jasně, prosím, jasně. Vlado. Teď jsem to zapomněl, mám mi to vybrala. Pět, čtyři. Dva, jedna. Krém na vlasy. Dobře. To neexistuje. Jo. Neexistuje. Krém na vlasy, to ne? To existuje. Já jsem řekla maska a kondicionér. Šup. No, krém je to ještě ten. Ten tvarující. Ano. Elektrika. Sušák, takový ten velký. Aktivátor barvy. Lak na vlasy. To už bylo. Byl? Vzorkovník. Tu židla. Ustalovač. Difuzér. Gel. Co je difuzér? Difuzér je tady to, jak ta násada jo, na ty dlouhý, aby měli hodně huňatý vlasy. Huňatý. Znáš to? Já prostě teda zesmál to huňatý. Prosím tě, holič. Skřipec. To už si říkal. Ne, říkal jsem kadeřník, to je něco úplně jiného. Skřipec. Tupírák. To už bylo.
Káta sponka, polelka. Modelovací pasta. Lidi? Keratin. Lásenky. Věša. Mašle. Kleště na prodlužování vlasů. Žehlička na vlasy. Už to byla. Kulba na vlasy byla taky? Taky. Co ještě? Albal. Byl. Už bylo. Pět. Čtyři. Čteteček, kterým se to nanáší. Dobře. Takový ty ringy. Na prodlužování vlasů. Jo. Melíry. Můžu? Jo. Dětská židle. Správně. Koš. Pytlík do koše. Klasy na prodlužování. Zase za to něco jsem chtěla říct. Pět. Co jinýho nahodil jsme. Počkej! Rajku. To mi, když jsem byla poprvé na Melíry, tak mi nasadil tu čepici. No čepice, se to vydávají čepice už jsem říkal. Melírovací. Čepici jsem říkal. Ale melírovací. No ale jako, jaký je mezi tím rozdíl? A jakou čepici ty jsme no tady tu, jak se v tom barví prostě a vytajou se tím dírkama ty vlasy. No, no tak já říkám třeba ta čepice, pod kterou se to dává, aby se ti to potom rychleji sákávalo. Dobře, dál. Pásky na prodlužování vlasů. Chemlon. Žehlička na vlasy. To už to byla, myslím, už byla. Krepovačka byla. Krepovačka nebyla. Mm-mm. Je špatně. Jak to? Nevím. Mě taky. Mě blbě už. No, mě už se motálava. Já jsem někdy jsem byla skatovaná. Já tu vyrejchala. No. Já tu mám jak na bomdlení. Takže jak věděla, jaký to je, tak zvolená. Tak jedeme dál. Kdo to? Ty si říkáš? Ne, Honzik je Vlado, ne? Vlado jsem říkal krepovačku. Honzik je na řadě. Stůl. Ten byl? Jo. Nebo stolec, stůl může být. Klika od dveří. Ale no tak. No tak dveře mají kadeřnici. Tak to furt, tak to patří do kadeřnici a ne klika. Do tak tam taky budou patřit kalotky, který má kadeřnice. No to jsem chtěl říct. Ne, se důle podpíjat na dveří. Ne, cenník služeb. Tak teď ty. Se důle z odvírací dobu. Kosmetika na prodej. Jo? Dredy. Ty tam leží už na zemi. Fuj, lidi, mě blbě. Mě blbě už no, taky. Začíná mi s tobou hlava. Já už nemůžu ani totiž přemýšlet. Já, jak se vymlouvat. To udělám. Ne, můžete ne, nás pustit už ven, ale mě tady nemůže vyhrát, tak se vymlouvat. Tak otevřít. Ne, jako opravdu, já budu nadal, já ještě spoustu věcí, ale opravdu se mu ta hlava. Mě blbě, no. Kdyby byla zvolená. Jde takhle úplně nával. Tak už ticho a ležíme, ať nevydecháváme vzduch. Hlavně, že neprdí. No to přijde. Už to mám. No nastaveno ticho, mám. Nemluvte. Nastaveno mám. Uměli hlavy panen. Co jsi tam chtěla? Zrcátko. Příruční. Nastaveno mám. Aceton. Ticho, čím víc budete mluvit. Kdo nemusí dýchat. Jděte k zemi a dýchejte si u země. Kdo nemusí, ať nedejká. Tak jsi to vyslala, ne? Zákaz vstupu k Romanině zadnici. Ty Vogo. Když si neprdla. Zatím. No, za chvilku to bude. Ty máš lesky na rty? Zastrčí ho tam, ono ti to udělá dílku a budeš tam mít opravdu spoustu vzduchu. To jsme měla dělali. No, máš tam prohry. To nejde. Já mám moc tlustej. Tak, měla... tak tu cigaretu, ta bude dobrá. Zde měla měla šimky. Ona je zlomí. Ne, si tam nedávali. Ne, Čech zlomí. To zničíš tam. To je jenom guma. Můžete nás pustit ve, tohle už je snad moc, ne? Byly už takhle několikrát. No ale mě blbě, tak co už teda nažrat nedostaneš, kouřit nemůžeš. Za chvilku si ani neumyješ prdel. A ještě se tady zadusíš, kurva. To si umyješ, protože máme cože? Prdel si umyješ. A čo? Máme hektolitry vody. A to nám vyjde, to nám vyjde. Když jsme pečovala. Já jenom že nikdy se měla ne, prosím, ježiš, hlavně ne ke mně teďka, jinak tady prdě. A chci jít kaká. No, ty si prdneš, až ní se udusíme. Nechci kaká. Nechci nás ne, ale my se chce prdět. Poste nám se na to už vybírejte, já ho mám jít, když jsem byla, ty víš, že všichni umřeme. Nechci kadit. Pomoc!
Didoročku za Lucou. Uděláme živou seč. Vláďo, mlč, my se tady poblejí. Jak řekla Tereza, budeme vás mučit, drtit, nebo jak to říkám? Budeme házet první. Hlavně, jak se tady Romane posere. Do ruky zase. Protože jenom ten nejlepší může dojít do cíle. Ty bogo, jestli jsi do cíle, ale my vážně špůsob. Děcka, oproti včerejšku je celkem zábava. Ty bogo, hlavně jak se Romane prdne, jinak ta sranda skončí. Jinak bude posraň. To super, bude větší pohodný, když tam bude zásobovat se. Posraň, vyvolení. No. Vyprdění. Vysraň, budeme vyprdění. To bude všechno hodně vidět. Romano, dejte se tady pryč, Kristova nohou. Romano, otoč se. Po svolení vyvolení, já musím říct, že jsem zatkem nevolí. Ne. Ty co to člověk hodně? Mě bolí bříško, no, si masíru si střeva, takhle. Ona si ten zadek dá rovnou mít hlavě. Jenom lehkými pohyby, takhle vezmeš to a tak si masíš. To přímo na ten. No, přímo na mě. Jedovatej plyn uspávací. Mi do huby. Uspávací. To bude otravné. Přímo do ksichtu mi to střelí. To mám fakt radost. Romano, lehni si na ten zadek, ať to nejde potom cítit. Ty si to vyšprndíš tady do éteru a potom kdo to tady máme bude mě čuchat. No to já mám větší asi. Ne, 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 máš tam 7-9 jako jo. Já. Jo. Co se kouká? Teď je z takovýhle hovadiny na větší hovadiny, ale... Ty bogo. Pájo. No spím. Ty máš cizinu s kožíčkem. Ano. Ano. Mě se vaří. Já jich mám doma, já miluju. Děcka, škoda, že nemáme hrachovou kaši tady. Zabiju tě. To je jasný, že bychom přežili. Vlado, to by bylo prdu. Už oni ani nemluví. Já si myslím, že bychom přežili s tvojí kartičkou do církve bratrské. Ty vogo. Ne, ale já si myslím, že jsme schopni... A jo, on to požní tu deku, já si prdu pod deku. No to ne, no to ne. On tam dal i nic, opovaž se prdět. Děcka, umíte si představit, že bychom vydrželi celý týden jenom s hrachovou kaší? No, dovedu, ale to už bychom tady odletěli. A fakt jenom hrachovou kaši celý týden. Dovedu si to představit, ale to už bychom přeletěli tu zeď, jak bychom byli na fouku. A by se prdělo. No to už, ty vodo. Každý den navažené. No to by byl zážitek pro ty lidi venku teda. No jasně. To by bylo. A co kdybychom si dali soutěž? Čes. Palbě. Palbě. Fůj, jo. Jo, dejte sem vzduch, Romano, běž si prdnout ven. Jo, my ještě nejdeme, ne? No, tak to nejde, můžu na tohle. Ne, děcka, to se musí pořádně. Mě bolí hlava, jak si... Můžu jít na záchod? Jak se ti... Dej, no, nechni se. Jak bys první. A budeš zase dehydroval nebo něco? Ježiš. Do prči. Počkej, já chci taky. Čau, Viki. Já chci taky na záchod. Nemáš Nikoho pochvátky. Máš... Nemůžu, když to potřebuji čurat. Vás se chce čurat. Aha. Tak už můžeme, asi ne. To nemůžeme. Hele, ale jo, to je dobrý. Hele, Vlado, byla zavřená výřivka nebo nebyla? Byla. Takže možná spravili výřivku. Čistili. No, ale my tady Ježíš, to zase mám s těma kozama. No, protože až přijde příkaz, že můžeme ven, to není tady žádná sranda, holka. Ale Romana, ať si jde vyprdět ven. Já vyžehlené vlasy, ty vypadám jak strašan zase. A zase se líp poznáme, když jsme takhle blízko u sebe. Vždycky každý je rozhledlej. Kdo jak prdí, je celkem fajn. Honzo, riskuješ. Zrovna teď ty. Vladovi zádama. Tak ty nechceš ležet už, ne? Ne, lež. On už radši nechce ležet s Vladem. Ale ne, že seš k Vladovi zádama, no, tak pěkně si. Ty sedí. No, to nevadí. Ježiš, to je krásný ten vzduch, co? Já myslela, že má Honza krásný zadek, že nekoukám. Po mě jsem otála hlavu. No, ale až dostaneme znamení. Jaký jako to je? Svině. Ty nám teďka vypapláš celý vzduch tady. Regi. Jo, můžeme ven. Nemůžeš to. Ne, počkejte. To jenom boss musí. Máme ký, aby jsme ho ochránili. Děkuju, Riky. Jo. Hodná. Neblbě. Počká, Romana tady je? Romana Kákosí. Je rákosí. Kákosí. Je v rákosí. Tak musíme počkat na rovču. Romana nám kákosí. Tam za vodou v rákosí. Tam za vodou v rákosí. Romana kákosí. A jak? Ty jsi špatný.
No. Koukaj, já myslela, že brečíš, že ty tam soplíš. Nesoplí, já se snažím dýchat. Ještě dám, jo, ona tu není. Romano. Ale každopádně už můžete ven. Yes. Jo. Kdo chce zůstat, tady může. Ne, ne, nechceme. Počkej, já to tam seknu tadyhle napře. A hajnu si. Okay, jo, zbytek sluníčka. Ježiši, ty vole, Honzi. Tak já jsem nevěděl, že si sem chceš lehnout. Říkám, hajnu si tam. Ty mě neslyšíš? Máš tady jebáčka. Děkujeme, že můžeme na sluníčko. No. Co? Takhle si to nemůžeš mít. Teče voda! Protože tam máš... Neteče? Ne, jsem se tam rozčiloval. Ani nevím, jestli teče nebo ne. Teče, já jsem jí na základu. No. Jsi měla ruce. Jsi dal, dej hlavu na sluníčko. Už to máš na tom dřevě. To už jsem starší pán. Já se divím, že tolik staletí, že jsme na tom světě, že jsme to tady ještě nevydejchali. Že? Vlado, říká ti něco fotosyntéza. Ale jo, zvolen. Vím, zelen listová. To je ono. No zelen listová bez ní vlastně nevyroste a fotosyntéza, že jo? Já se neumím vysrat na povel. Tak už to ustíní. Romano, přes noc dejchaj rostliny, přes den mi. A naopak, ne? Ano. Hele, jste tam nechali tu podušku? Je to tak. Jo. Co jste tam nechali? Já už se nenechám. Co jste tam nechali? No ten dekl na to tu. Je to jedno. Na co? Tady na tohle. Na to lehátko, tady to zelené. No. No na tom seděl, Evo. To já jsem si ho vzala, když ho mám pod sebou. Sedím na něm znova. Romana. Neříkej mi Evo, nemám to ráda. Eva Herzigo. Ne. Co tam dělá tak dlouho ta Romana? Kadí. Já bych ti to řekl, nesmím být prostý. Už je, to je čisté. Kákenzi. Dneska nebudeme nic vařit, kdo chce, je tam hrachová kaše. Ne, Vlado! Už takhle mám zjedku hydrant. Furt, Romano, pohni! Dopis! Kdo by chtěl tu hrachovou kaši, jinak může si tam dát živočišné uhlí. Romano, pohni! Ale máš je úplně bílý. Pak se dokadíš a řekli jsme si, že se to ustřihne a jde se nedopit. Jak můžeš uštípnout vodu? Romano, uštípni to a přijď sem. Kdyby řekli, že uděla vodu. Měla si rovná. Prdla si. Taková vodu zase rohavá. Pak uštím kanálku, to byla docela raketa. Co ty víš, třeba to tam má. Teďka. Co jsem na křivý? No, já nemám ty, já mám jenom 23 zubů. Takže mi nejdřív vytrhli pětky. Který se trhají, Ludko, čtyřky nebo pětky? Pětky. Tak mi tyhle pětky nahoře i dole a pak mi to začaly srovnávat. Pak mi trhali moudráky, aby se mi to znova neskřivilo, ale moudráky ještě nedorostly, mi vytrhávali. Doma tě zliskali, vyrvali ti dva zuby tím. A já moudráky nemám a pětky taky ne. Moudráky mi nevyrostly. Mám tady pupínek. Na stehně, ne? No, to tam má každá. Ty seš blbej, na stehně mám pupínek. Jo, takhle, tak já myslím, že mluvíte o něčem jiným. Ty kokos. Jeffrey, neví kam se... Pojď sem, ale trošku. Ale mě si umí ruce. Zavři hydrant a pojď. Umila jsi ruce? Umila jsem si ruce. A protože tak tam postříkala. Tak posloucháte všichni, prosím vás. Vyvolení. Věděli jste, že na tomto místě stála vila, kde... Na tomto místě... Pardon. Věděli jste, že než na tomto místě stála vila, bylo tu několik domů, v jednom z nich žil i Antonín Karas. Stejně jako jiní zaměstnanci ateliéru, i on za protektorátu se snažil pomáhat Židům. Ale jak víte, žádná pomoc není zadarmo. Antonín ve vile ukryl trezor s odměnou pro svého komplice. Vaším úkolem je ho najít a vyluštit tajný kód, který trezor otevře. Pravidla. Pokud se vaše pátrání ocitne na mrtvém bodě, můžete získat nápovědu. Tu ale dostanete jen výměnou za jednoho vyvoleného. O oběti hlasujte. Až bude hlasování u konce, boss obětí předstoupí před plazmu a řekne jasně a stručně, koho obětujete. Tento vyvolený nadále nesmí pomáhat s řešením záhady a půjde do zásobovací místnosti. Do ložnic smí vždy jen jeden člověk. Z ložnic nesmíte nic vynášet. Pokud do ložnice někdo vkročí, musí za sebou zavřít dveře, aby tam zůstala absolutní tma. Pevnost Bojard. Takže hledáme trezor. Jdu do velké ložnice. Už šedí. Počkej, do malé ložnice. Jdu do obyváku.
Já jsem tomu nerozuměla. Já tomu hledáme trezor, jo. Máme hledat pixel. Hledáme trezor a snažíme se vyluštit jeho kód. Já jdu na záchod, já jdu čůrat. 1, 2, 3, 4, na dveřích nalepeno. 1, 2, 3, 4, na dveřích. Ježišmarja. Já už to mám! Keca. Keca, krmí. To jsou tampony. Niky je ve velký, jo? Jdu do malý. Je. Vlado, pocem, to se ti bude líbit. Stará fotka. Koukej, tady jsou. Tak ho nevím, tak je. Na to opatrně, to jsou historické noviny, ne že to rozkubete, jo? Ukáž? Je, Adina Mandlová. A tam jsou taky. Adina Mandlová, ukáž? Ukáž, kdo na ní je? Je, Nataša Golová. No jo, chodila s Gebelsem, Lída Várová. Opatrně, to jsou historické noviny, ať se nerozpadnou. No. Musí se to číst opatrně. Bože můj, to je za válku. Je jisté, že budeme obviněni z kolaborace. Válce bude brzy konec. Strahně vede k tomu zbabělému činu. Je jisté, že budeme obviněni z kolaborace. Útěk je jediné řešení. Schoval jsem, co je po právu tvé, k úkrytu tě dovedou psaní. Najdi světlo, to tě povede temnotou, jako Ariadnina nit. Ariadnina nit. Klíč najdeš zde i tam, kde první americký mstitel bojuje proti vůdci. Zatímco nejbližší s tou, co má oči mandlové, uléhává, Mandlová má oči barové. Tady máš Mandlovou. Já si to musím přečíst. Tady je ona kouká se. Aha, sorry, já jsem s ní hejbla. Ty jo, kam koukám, musíš to vidět. Myslím si, že byla tady tak na ně. Má oči Mandlové, takže koukám. Tady. No! Co má oči mandlové, uléhává, mandlová má oči bárové. Hm? To se říkalo. Co vidíš? Co tam vidíš? No vidíte to oranžový, to tam, že se nemá ve? A které oranžový nemá? Tam, ty břížce. A je to tam, je to izolace. To tam je. Je izolace. Niky, já mám. Našel jsem dopisy. Rozdojče zrak, ale to už je po osvobození. Tady už je československé znaky. To nevá, rozděláme to. No, opatrně to rozbalovat. To jsou. To tam je napsané o tom psaní. Ale tam je s těma herečkama. Je tam napsané, že máme číst. Vlado, jak je to s těma herečkama? Tohle je už znak po osvobození. Československá pošta. Tak to už je po válce. A teď to musíme... To musí být. Máme to číst? Já to mám napsat. A které je první? Máte trezor. Tam není to datum. Nebo nemáte trezor. To už je osvobozené území. Hele lidi, Honzi, běž do velké ložnice, ale podívala jsem se na hodnost. To je jedno něco vyjde. Je to krabice, já mám krabici. Já mám tam dvě krabice. A jak to má vypadat? Ale je prázdná. Praha 21.7.40. Byli tu, přišli uprostřed noci, bylo jich 6.
odvedli otce, co budeme dělat? Ty krása. Tady není znak Podkarpatské Rusy, to znamená, že je to už hned pod tím. Jaký je tam datum? 20.1.44. 15.10. ten je pod tím, to je 16.6. Dáme to chronologicky. Když minulý týden rozhlas hlásil číslo losu, vytažená premiéry. Je, chudá. Taková hezká paní. No, to v podstatě... To bude někde ve velký, protože ve velký je tma a nahází. A byl jste někdo v malý? Jo, Eva. Tu někdo? Tady 43, tady jsou všude 44. Tenhle je první. Na který dopis se můžu podívat? Ty noviny by nehodily sem jen tak. Kde jsou ty noviny? No, ona čte. Dej mi, jaký je tam datum. Jaký je tam datum na těch novinách? Podívej se, jaké je datum. Víš, že máme mapu tady s číslama. V Praze 44, je tam listopad někde? Jo, všude. To je červenec. Bude to možná navazovat, ty noviny by sem nehodily jenom tak. Je tam listopad, některá zpráva z listopadu? Tady ne, tady je říjen. Tak něco, co je nejblíž. Tohle jsem viděl. Jak se jmenoval ten pán? Kde je ta mapa? Kde je ta mapa? Kde jste viděli mapu? Niky? Tady máš mapu. A máš tam i čísla. Jsou tam tence. Tam máš 1400, 4250. Co? Tady tohle? Tam jsou čísla. Kde to čteš? Já to nevidím. Ty nevidíš tady ty čísla. A to tam bylo furt, to tam bylo. A co, když to má něco znamenat, ty datumy? No to jsou čísla pozemku, ne? Nebo co to je? Nevím, kde tohle to tady bylo. Já mám poklad. Mám trezor! Mám trezor! Jo! Já ho mám! Já jsem ho našla! No dobrý. Ty vole! Jak se rozběhla? To bylo hrozně složitý. Jak, máme? Jak se rozběhla? A kde to bylo? Podle těch čísel. Podle těch čísel, to musíme najít to číslo. A kde to bylo? To můžeš mačkat do aleluja, dokud nebudeš vědět to číslo. Ona zkusí 1, 2, 3, 4, tak to je nesmysl. Ne. A kde byl? Tam za to mapou. Takže datum je tam. Listopad 44, tam jaký se? 21, tam, tady se opakuje 21. Tady to číslo. Má oči mandlové. To je známý. A tam byl ten bar, to bylo za barem, tím barem, chápeš? Co má oči mandlové? To bylo za barem, ne? Vy jste tady dole bar někde, ne? Terasa, bazén, bar. Zatímco jeho nejbližší stol, co to bylo dole úplně. Takhle dole tady? Jo, jo, a to je bar. Tady jsou čísla, to bylo tu dole, tak to jsou čísla, pozor. 3, 4, 3, 3. Já to znám tady to. Tady. Klíč najdeš dáka, že první americký mstitel bojuje proti vůdci. První americký mstitel.
pán Bůh ví, kdo to bylo, Plzeň, to je už později. Proti vůdci, zatímco jeho nejbližší, a teď čí vůdcův, nebo toho mstitele. Ale asi vůdce, protože zatímco jeho nejbližší s tou, co má oči mandlové, uláhá. On chodil s Várovou, že jo, nebo s kterou? S Várovou chodil, no? S Lidou. Goebbels. No. Tam má mandlový oči, že jo, jakoby. No, tam je to, má byla taky jako mandlová, taky věděla kam, že jo. Teďka nemám žádný. Ta propaganda, to bylo hustý. Co teda? Úspěšné protinápory umožnili německým silám v Lotrinskou věc. Aha, to je jiný rok? Krátili fronty. No, musíš to narodit. Jeden je 43. A pak 44. Ten je první. To bude možná nějaká číselná řada. Počka, opatrně, ať si něco na to. 4. Nemíchejte ty obálky. Proto ty obálky byly k tomu dány. Se nemá míchat. A na těch obálkách je nějaké číslo nebo něco? Ne, to jsou historický ty. Všechno stejný, musí dělat se tam. Eisenhower, to byl. Co je napsaný na tom stroji? Čemu se směješ? To by jak tady řešíš každý ten člověk. Tam by mělo být i tím pádem, tam by se záleží. Tak tady je věta. S tou, co má oči mandlové, a ty noviny by tady nepoložili jenom tak bezdůvodně. Tak má nám to napovědět, Eisenhower byl co? To byl německý nebo americký? Američan. Eisenhower, co bylo z historie takhle to? Eisenhower se dostal do Česku, do toho, nedostal, ne? Dostal do Čech asi. Dostal se, no, takže máme toho amerického. Ale jestli je to první americký světel, to nevím. Válce bude brzy konec, kolikátej to je rok? 45 asi, že jo. To na ten trezor jde nastavit jenom 4 kombinace, nebo i víc? Většinou bude 4. 1970! Co zas? Není to ono, protože to je tam, kde ona je za bar, se dívá na ten bar, ta mandlová, tam bylo něco s tou mandlovou. No, tak to tam jde, no. Ale to teďko nejde. Klíč najde se i tam, kde první americký mstitel bojuje proti vůdci. Tak počkej. 20. listopadu, rok 44. Velká nepřátelská ofenziva na západě stále potřebuje trvat tíž po další času. To je číslo. Zkus 7500. 7500. A nenos to tady jako kočka koťata, nech to tady ležet na stole. Já si myslím, že jako číselnou kombinaci by dal datum, který pro něj něco znamenalo. Ne? Určitě. Je zase jedno tak vypačila, tak se mi nešlo. 20. listopadu. No 20. 11. 21. Romano. 21. Já si to musím přečíst ještě jednou. To nejde. Dej mi to. Zablokovala jsem se půl minuty počkat. A Romano, pak zkus ještě po půlcích toho, co ti řeknu. To nejde jenom tak, že potom musím půl minuty počkat, když dáš říká špatný kód. Tohle psal Goebbels. Válce bude brzy konec. Strach mě vede k tomu zbabilému činu. Je jisté, že budeme obviněni z kolaborace? Ne, tak to ne. To nebude on. To jsou dopisy od ní. Tam bylo ten osmý datum, co jsme dostali první dopis s tou vodou. Zkus 4843. Já si myslím, že bude klíč tady v těch novinách něco. A s těma dopisama, souvislostím a s tím, co se píče, tohle je nápověda. Tři, kteří vyhráli celé jmění, měl milion a nevěděl o něm, kdo vyhrát měl osmý. Zkus to rok, čo 2011. To nejde. 2011? Jo. Nejde to ještě. Tady je klíč, najdeš zde i tam, kde první americký mstitel bojuje proti vůdci, zatímco jeho nejbližší s tou, co má oči mandlové, ulehává mandlová, má oči mandlové. Tam žádná láska nebyla. Tady? Jo, tam jo, tady v tomhle to. No a vy byste jak... No to jedno. Co? Tak říkej. No jako kód od trezoru byste dali něco z novin, anebo spíš datum, co pro vás něco znamená? No tam je informace, že jo, tak jak je tohle informace, tohle nápověda i tohle, tak něco z toho musí na to být a musíme na to přijít. Samozřejmě datumy, všechno, no.
Zkus to 4843, až to půjde. Tak to by mě zajímal ten chlap nebo žena, kteří to tohle vymysleli. A to 1, 2, 3, 4, to teda pořád nechápu. No taky ne. Anebo možná máme přijít. Já už vím. Znamenají písmena, že jo? To je pořád toto. Poslední třeba, jenom ty poslední. To jsou 2 3 a 2 4. A potom ještě 1 4. Tak zkus to. A protože tam, ale proč tam je? Možná máme přijít na nějaké ještě další 3 důležité věci, které tam vyplníme a pak z toho možná... Dívej se, 3 3 a 3 4. 3 3, 3 4. Zkus to. To nejde teď, no nefunguje ten trezor. Jak nefunguje? No nefunguje. Vlado, víš, co si myslím? Že budou ještě tady z toho všeho nějaké 3 důležité čísla, které tam napíšeme, a buď to bude takhle uhlopříčka, takhle, anebo první řada, poslední řada. Každopádně budeme potřebovat ještě nějaký 3 důležitý. No to budeme potřebovat ještě minimálně 3 lidi zavřít do zásobovačky, aby jsme na to přišli. Tak budete muset někoho vybrat za oběť, no. Já jdu. Ty jsi co jste říkali za to datum? Teda co jste říkali za toto? Ty máš logické číslo, myšlení. 2.11. 20.11. ale to nebude jenom to datum. 21.11.44. Já bych říkal, že to bude. Jedno to, co jste řekli vy, jedno z prvního dopisu, nebo něco takového. Jsou tu všichni, kdo tady chybí. A to se tam nefunguje. Jsme ho zablokovali. A když ty tam taky furt ťukáš všechno hned. Ale to fungovalo i 6x po sobě, mám normálně trezor v práci, kde se zamykaly peníze a když jsem 3x dala špatný pin, tak po 2 minutách to šlo pípat znova. Prostě každý hned půjde, dobře. No. Já jsem ho teda našla, no. No, když jsem viděl, jak ses tam rozběhla, dív se tam neprorazila díru do zdi. No však jo, protože ses to měla radost. Kdybys tam něco našel, ty taky bys si měla radost. To je krásný, ty je, veď. Já jsem to čet. Jsou nádherný. Já mám rád psaný to, já normálně, když jsem byl venku, tak jsem stejně psal dopisy, mám to nejradši. Jsem staromilec. Rád píšu dopisy. Když mám teda kombu, no. No nic, mám jí do zásobovačky. Nějaký ty kombinace musíme napsat. Když je tamhle domů. Tak já vám to řeknu, ať vymyslíte nevím kolik datomů, tak stejně nebudeme vědět, jaký to je. A ten trezor už nefunguje. Já to taky. Na tebe je škoda, ty seš to máš logicky myšlení. Niky má taky jako no, tak to... Já tomu nemůžu. Já to tam nepřečtu, já to je otočený blbě. Tak vyberte, koho chcete obětovat. Tak to nahlašte, já jdu. Já si mohla tady nebudu hádat, já to nezajímá, tady furt bude někdo zvát po mně. Ani o to jsou zasobovačku, ani co se to dozvědčte, máte tam trezor, tak... To nemá až do zásobovačku. Chci otevřít zasobovačku. Takhle nejde, tak ona chce jít? Jo. No jestli chce jít, tak jo. Já to otevřu normálně. Zkus 1, 2, 4. Ne. Jde moc po sobě. Nemačkejte to, zase budeme půl hodiny čekat, než to... Než to se zkusila 1, 2, 3, 4. Ne, 1, 2, 3, 4. Jednička je tamhle, dvojka je v tom jejich datumu, 4 je tady a to je asi nejdůležitější, protože to je první dopis. Ne, ty písmena, tady tohleto, tam jsou písmena, tak spočtěji jsou v abečtině. Je tam D, I a A. A tam to tam poslední strany? D, I a A. D je 4. 4. Co? 9, 1, 4. Cože? Kdo? Na těch, máte 4, máte tam 4 písmena. A tam jsou jako z druhé strany? Jo. Aha. Na těch těch. Tady to, kroužek na krabici s kroužkem je rovná se A. Na krabici se čtverečkem je rovná se D. Kolikátý je písmeno v ABC? Čtvrtý. Aha, to je chytrá, veď. Tak to bude jedno z toho, jeden datum. Zavíraj nás. 4. A krabicích vevnitř, kde jsou krabice. Tam nechoď za mnou. No, protože tam nikdo nebyl vevnitř, no. Tam nesmíme jít? Jenom po jedno. Tak já se dopojím na to druhý. Ať
Tam je. Po jednom. Nemůžu vzít židli, že jo? Jenom jeden tam může. Já nesmíš nic značit ani vynášet. Romano, otevři mi! 9, 1, 4. Tam nesmí. Nesmí být otevřeno. 9, 1, 4. Nesmí být otevřeno. A co já se tady bojím? Já mám normálně to. Mám nervy, vystresovaný jsem, ty bláho. Já jsem děsivý. Já nevím to poslední, protože to je na skříně. Jak to mám sundat, když tam máme jít jeden? Vlado. Tohle je I a tohle je A. I, A, D a tam je jedno písmeno na skříni, kde je ten trojúhelník. A to vím prd a voře. Jsi největší. A kde na skříně? Já tomu vůbec nerozumím. Na skříně krabice. A na ní máš nakreslený znak. A znak rovná se písmeno. To tam je, jo? Jo. Máš tam trojúhelník rovná se... Tak já se tam jdu podívat. Rovná se D. Ale to neuděláš, protože tam nedošáhneš. Je to na skříně a já si nic neskříně. No tak ty... Ale ty jsi doubleba. A cože se... Tam je jenom tma. Nemůžu v obále. Vyvolení, nedostejte krabice ke dveřím. No. Vyluštěte kód jinak. Přečtěte si ještě jednou dopis, který je založený v psacím stroji. S krabice mě nechtějte. Aha. To jste jak střelený, tam to jen tak nechtěl hejbat. Já jsem s ním pohnul, no. Jsem dokonce s ním hodil. Já s ním hodil, no. No, tak určitě na hlas pomalu. No. Válce bude brzy konec. Strach mě vede k tomu zbabělému činu. Je jisté, že řekni budeme číslo. Obviněni z kolaborace. Útěk je jediné řešení. Schoval jsem, co je po právu tvé. Úkrytu tě dovedou psaní. Najdi světlo, to tě povede temnotou, jako ani na niť. Klíč najdeš zde i tam, kde první americký mstitel bojuje proti vůdci, zatímco jeho nejbližší s tou, co má oči mandlové, ulehává, mandlová má oči bárové. No tak máme tady fotky mandlový i bárový, jo, tak to by nějak... Takže už jsme s nima pohejbali, že? No už jsme přečetli, bo já nevím. Je tam někdo nebo ne? Americký vůdce tam není žádný, tam je Grieči, americký osvoboditel bojuje proti... A kdo ulehal s Mandlovou? Goebbels. Co byl jeho kámoš? Ale Goebbels byl kámoš Hitlera, blízký. A Hitlera není Američan, to je co ne? Hejbat do prčic. A jak to člověk má vidět? Do háje. Tady něco je. A to je co? To je postel. Himmel, Herrgott, já se na to můžu vyprdnout, kde já tady mám něco najít. Vyvolení, pokud nevíte, jak dál, někoho obětujte. No, to právě nechceme. Tady je postel. Tak. Sakra, tma je tady jak v tom. Musíme někoho obětovat. Tady by bylo co? Tady něco je. Už jdu! Tak, kdo má se chce dobrovolně obětovat, aby nám poslal, aby nás pokopli dál? Kdo je pro? Chce žít? Ty jsi chtěla, ne? Já jdu. Já nebudu čekat 3 hodiny, ne? No, doufám, že budete vůči mě tolerantní a že půjdete jeden za druhým, aby se to rychle uvádli, jako sem. No. Tak. Můžeme mluvit o tom, co se... Moment, ticho. Tak, dle instrukcí stojíme před plazmou. S první obětí, to je Romana, jde dobrovolně, takže ji teďka vedu do zásobovací místnosti. Pojď. Co jsi říkal, doudleba? No, doudleba. Já si vezmu ale pití, mám tam žízeň. No, tam zales, ale. Jo, já si vezmu jenom žízeň, ne. Já pak budu, když tak. A rychle vám říkám. Já vás zabiju. Všecky. Já taky, já nejsem na tohle dobrá. Ona. Máš logické myšlení, ne? No to má, ale... Je tam. Můžeme mluvit o tom, co tam jako jsem cítil. Není tam jenom jedna krabice. Co tam dvě? No když dáme to Ičko a tam to Ačko. V každé místnosti jsou dvě. Jo. Proto tam máš ty znaky. A podle čeho jste poznali, že je to Ičko a Ačko?
protože jsme to viděli na světle, no. Jo. Jste to viděli na světě? Mm. Aha, tak to... Takže budeme dělat to nejde, to posvítil portem. Tak to už je pozdě. Tak teď dostaneme nějaké instrukce dál, že jo? Čekáme na instrukce, nic? Je to 1943. To je tady. Protože ty dopisy jsou 1943 a 1944. Počkej, ale to první klíč je tam, kde americký mstitel bojuje proti vůdci. To je 25. listopadu 1944. Ještě to nejde. Nejde. To je nová zpráva vlastně, a to je ten americký mstitel. Jo, to je ono, protože jsem před koncem války. Musíme najít článek, kde první americký mstitel bojuje proti vůdci. Už to máme. Což je možná máš to jedna a tam ten první klíč podle mě je CCčko, tam je od toho trojuhelníku, podle mě. Proč to nejde? Zvláštní zpráva večerního Českého slova. 20. listopadu. Velká nepřátelská ofenziva na západě stále pokračuje a bude trvat i po delší čas s nezmenšenou prudkostí. Možno říci, že bude ještě silnější. Oba první dny bitvy v prostoru u Cách stály ve znamení špatného počasí. Sníh, déšť a mlha udávali tón a Eisenhower za těchto okolností mohl používat i svých leteckých sil pouze v omezené míře a musel se zříci jeho nasazení v plné síly, což mu bez pochyby svého času přineslo převahu. V sobotu došlo sice k zlepšení počasí, ale v této roční době není možno klást na to velkou váhu a nelze na takovém přechodném zlepšení budovat i plány. Jestliže Eisenhower přesto položil začátek velké ofensivy doprostřed listopadu, musel proto mít i zcela zvláštní důvody. Eisenhower nemohl dlouho čekat a musel konečně v nejnepříhodnějším ročním období přikročit k útoku, protože hrozilo stále zesilování německé obrany. Jsme tu všichni, kdo tu můžeme být? Já si to taky myslím, že to je ono, ty noviny by tady jen tak netrčeli. Tak to vám děkujem. Vyvolení pouhým okem není klíč viditelný. Najdi světlo, to tě povede temnotou hledání jako Ariadni na nit. Máme tady napsáno. No, tady je napsáno jak. Najdi světlo, to tě povede temnotou jako Ariadni. Já jdu hledat světlo. To je tou barvou. Ta barva je viděná pod UV zářením. Takže tady musí být někde blikátko na přeštění UVčka. Protože to je UV. Ale já si myslím, že ten klíč, Vlado. Vlado, já si myslím, že ten klíč je skovaný tady v té hádance, že prostě, že tam koukají oči tý druhý. No. Kam klí, kam koukají oči tý druhý. No jo, jenže my jsme ty... A nebo je to barva, která no. Je... A tak to bude zhruba směr plus minus, tak svítící nějaká více. Takže to musíš... No počkej, ale kdo si pamatuje, jak byly dali ty obrázky? Ty jsi bojuje proti vůdci. Vy jste se pohádali tady a ty oči směrují sem, takže to není to podstav? Já vím, podívej. První americký mstitel, který byl, to přijde jako Superman, že jo, to je americký mstitel. Ty obrázky, jak byly přesně, kdo s nima pohnul první? Tenhle ten obrázek, já si myslím, že mě dáte. Ne, myslím tady, jak je Golová. Ten byl tak. Golová, ten jak byl byla? Tomto. Ta byla takhle. No. Golová byla takhle. Tak hey, kapitán Amerika. Wow. Vidíš to? Máš ho? Yes. Kam koukají oči, ha? Která se dívala? Která to která byla? Asi? Bárová, že jo? Bárová se dívala tak sama. Jak byla ta fotka byla takhle? Co to je, Ziku? Kapitán Amerika. Jak byla ta fotka takhle? Jo, jo. No. Prosím vás, kde ta Lída Bárová? Ta se dívala kam? Lucko, ty to víš. Ta se dívala směrem sem, jako já nevím. Kdo hýbal z toho? Já jsem se na něj taky díval. Já hýbala z tamhle toho. To je? Počkal, co? To je americký vůdce, ne? Kapitán Amerika. Ano. Protože ten ano, protože v tom filmu, já nevím, jestli ten film znáte, Kapitán Amerika byl, znáte všichni? Ne, to znám čvára. No, Kapitán Amerika je borec, je figurka z druhé světové války, kdy byl postavený proti Němcům. A ta byla kde, ta druhá holka? No, ta koukala směrem sem. Jo. Počkej, ale... Kde bojuje, to znamená, on bojuje tady, že jo? Tady byl Honzíku. Nevím, kam se dívala původ. Kde se dívala? Klíč najdeš zde i tam, kde první americký mstitel bojuje proti vůdci. Je zatímco jeho nejbližší s tou, co má oči mandlové, uléhává. Mandlová má oči bárové. Mandlová má oči bárové. No, Adida Mandlová oči má bárové. Oči bárové, protože bárová chodila s Goebbelsem, že jo? Mm-hmm. Nebo... Jo, ale bárová byla naivní, kdežto mandlová byla chytrá. Bárová, ten ještě, ještě došlo, tak to... To ještě nic neznamená. Já nevím, kam ona koukala. Berich o nich no a tady na tom je toho, tady na tom je asi Hitler namalovaný. Ukaž to. To jsi našel kde? Ukaž to. Kde mu dává jedničku? To
No jasně, tady dává do držky. Ona dává do držky. No jasně, no. Ano. Jasně. Ano, ale tam je o tom, že... Tam je doslova napsáno, že klíč je ukryt tam, kde první americký mstitel bojuje s vůdcem. Ještě ne, není na stole. Kde je Vlado? Kde je Vlado? A kde jsi to našel? Zastrčený za obrazem tady. Musím na to podívat. A tady za ten obrázek. Na tom obrázku je televize nebo něco takového, já fakt nevím. To je vystřižený z komiksu, že jo, tehdejšího. No to je asi obálka komiksu, ne? Určitě. To prčice. Jo, tohle je stoprocentně... Klíč najdeš tam, kde první americký ten bojuje s vůdcem, což je obývák. To vidíš, že je koberec a televize, takže to bude někdo v obýváku. Mohlo by to být. Tam jsou takový ty světla, musí se přes nějaký brýle asi dívat. Sakra, brýle, anebo lampičku malou. Že jsme pohli s těma fotkama do prči. To nebo, Vlado, to nebude to nejhorší, protože ty fotky vždycky koukají plus minus někam, jo? Vždycky do nějaký výseče. Jo, ale... Ano, ale ta nám napověděla, ta první fotka. Vlado, ale na tom obrázku, kde první americký mstitel bojuje s... Ne, tady. S vůdcem, tak to je obývák. On je v obýváku na tom obrázku. To jo. A on je tam Superman, ne? Ne, to je Kapitán Amerika. Kapitán Amerika, já jsem to říkal. Já jsem to vlastně neznal. Ty tam to neznáš, ne. Prostě film, nebo Kapitán Amerika je komiksová postavička, která byla už za války postavená jako, nebo namalovaná, nebo už máme před, ne, za války podle mě, která byla namalovaná proto, že to bylo jako ale symbol, kapisníky, symbol Američanů. Já tě poslouchám. No. V boji proti Němcům. Ty byla, mě furt zajímají ty noviny, ty vole. Tohle je co? Co? To tady nebylo všití. No to je ono. To všichni nebylo. To byla hlavně, že já jsem si tam říkala. Tam koukala ona. To snad není možný. Říkám, no, že tady koukala. A s tím můžeme tam? Jeden. Já jsem se tam před pěti minutami říkala, že to má být Uwe Lampa. Ty bogo. Pavlíno, ty tak. A kdo tam koukal, že jo? Já. Ne. Ta paní byla totiž takhle. Jo, ale... Radši jít s kancou. No počít, já jsem se do mě nejdu. Nemáš to? Tam něco je. Tam něco je. Ticho. Co já se zalek, ty vobo. Tam něco je.
Já tam něco tam je prostě. Nevím, co tam je. Prd a ořech tu je. Akorát blbne. No, furt taky. Prd živýho. Prosím tě, ty zase krmíš. Počkej, vydrž. Ale vy nevíte... Vydrží a řekni nám ty indicie. Vy nevíte, že mezi dvořnicama se dá prolíst? No, to je zamčený. Ty hogo mě úplně posypal mráz. No a to je zamčený pro nás akorát někdy. No jasně, no. No to jo. Vše to daný blbý. Tam jenom trouhelníček. Tam vylezu. Trouhelníček. To otočím. Čím? Tam nedošáhnu. Když tam nedošáhnu, tak to nemůžu otočit. Prd vím. Já to nemůžu otočit na té skříni. Co? Co to? Tam to. To. Tam nedošáhnu. Ale na těch krabicích je prostě něco na co rovná se jde. No jasně. Zvolně mráčko. Tohle neumít. Hm.
Hele, na skříni jsou dvě krabice. Ne, musíš dělat tu papírovou. Na skříni jsou ty papírové krabice, které jsou... Na skříni, ne, ty papírové krabice, ty nic neřeší, ty jsem prolil do všechny. Na skříni je jedna krabice, no. Na který je namalovaný... Se ještě jednou podíváme, jestli jsem nekecal. Čtvereček a Dčko. Ne, na ležící krabici je čtvereček a Dčko a tam nic není. Nahoře, jo, je tam. Nahoře je tohleto a tady je takhle namalovaný auto, nákladní auto. No ale to je potisk té krabice. Není. Je. Tam je taky to tak auto. Já se jdu podívat. Je to na všech těch krabicích, protože to jsou stěžky. Já vydám Jafara, do zásobu. No, já nesmím, takže tam je trojúhelník, takže to je čtyřka. Takže je to stejný číslo, jako je tamto. Můžu to, jede tam vole. A zavři dveře, musíš zavřít dveře, nemůžeš být otevřený. Co? No máš strach, že tě to je, já tam nejdu už. Tak já se tam dopodívám. Jdeš do tý velký? Jinak je tam napsáno čtverec rovná. Jdeš do tý velký? Tak tam se nebojím. Teď tam nemůžeš. Teď ne. Jinak je tam napsáno čtverec rovná se D. Takejhle komiks. Tam je taky to rovnítko. Myslím, jo, čtverec rovná se D. No tak jestli trojúhelník a opravdu tam je fialovo namalovaný auto, tak to bude buď Ačko, anebo Nko. Proč Nko? Jako nákladák. Ale my fakt je tam nákladák u toho trojúhelníku. A tady? Tam je, tohle je Ičko a tohle je Ačko. Enko je moc. Ukrytu tě dovedou. Takže to je Ačko? 9141. A myslíš si, že jeden symbol může mít stejný písmenka? Protože tady to už je Ačko. Protože na tom, na tý máš 9 čísel. 91, mám hlad. 4. Počkej, ale bude nějak přeházený, že by... Pojďte, já jdu do zásobovačky. Já jdu. Ne, počkej, vydržte ještě raz. Já si to chci přečíst. To já chápu, je to hezký. Je to zbytečný, už my nevíme, jak ty symboly poskládat, přijde další. Bude to rychlejší, já nevím, proč to jako prodlužujeme. Tak posy. Tak co? Máme návrh, kdo hlasuje pro? Pro no, za mnou chceme nápovědu, no. Pro Lucku? Ano, ne, pro Pavlu. Dobře, tak jo, tak fajn, to tak uděláme. 9-1-4-1. Pájo, pojď sem. Náklady. Tak, máme tady druhou oběť, je to Pája, rozhodla se sama. My jsme s tím souhlasili, takže ji vedu do zásobovačky. Stejně nic nepřijde. Hodně sil. Jedno to má problém. A Romana tam je nebo není? Musíme poskládat ty čistice tak. Teď čekám tu Indici, třeba tu Indici. Oh. Třeba tebe pěkný. Hej, hej, pánové. Je to tam? Co tam je? Hala, 4. Je kroužek. Děčko, no. To je to, co to tam je. Čtyřka je kroužek. Čtyřka nebylo Dčko. Ale pojď sem na ty fotografie tady, jestli náhodou. Čtyřka je kroužek. To bylo Ačko kroužek. Hele, koukni, jestli náhodou na těch fotografiích něco není. I na ty dopisy, ne? Čtyřka je kroužek. Kdo to otočil? Tyma nebudou to dopisaný tím fixem. Ty jsi měl ještě jeden ten obrázek, ne? Ne, jeden, jediný. Ne. Tady nebude s tím nic. Posvěď na ten papírce v tom stroji.
Tam bylo, že dopis vás dovede, ne? Co tam bylo v tom dopisu? Ne, dopis se vám dovedou ukrat, koukrat, víš ty psaní tyhle, ale ten ukryt jsme našli bez toho. Už mi to, jo. Posvít na ten dopis. Jo. Tak ukáž, Pavel. Ukáž. Já myslel na ten... Zkus všechno. To je omakaný. Máme tady poštu. A tady tu fotku si zkoušel? Na obálkách. Tak. Takže jsme tu všichni. Hele. Tak máme. Tady posvěť. Hele, je to tady. Pojďte sem. Protože to vidím jako tak... Hele. Pracovna. To je tady teď tohle. Teď víme, kde je ukryt. Ale to víme, že jo, celou dobu. To je pracovna. Dívej se. A tohle jsme věděli. Už se napojí k tomu něco ještě. Jo. To je mapa. To je mapa. Ale my jsme našli... Zimní zahrada. Vy volení víte, že existuje neviditelný inkoub? Jo, víme. No. Už zhruba hodinu. Takže... Tohle je pěkný podraz, tohle jakože nápověda. Tak to poskládat musíme, to chce jít do tmy. Nemyslíš. Ale má ta baterka slavná. Ložnice. Jo. To je kuchyň. Kde jsme? Takhle? Kuchyň. To je ložnice, to tady nebude. Kde je jídelní stůl? Ložnice, to je druhá ložnice. Pomalu jeď. Záchodovaná koupelna. Ta koupelna je tady, kuchyň bude tady. To bude na sebe navazovat. Otoč to, ty čáře. Musí k sobě. Nechcete tady. Fakt jít to poskládat do tmy? Do tmy, no. Nemůže ale jenom jeden. Ne, v koupelně nebyla řeč. A tam bude světlo, hlási, co? No, tam je. Počkej, tak koupelna. Takhle, vana je tam, ne? Ale musíš se tam jeden zavřít. A myslíte, že to je naše vila? No tak. No jasně, že jo, ale... No. A my tady máme pracovnu, od kdy? Tady jenom je roh, bará, tady je roh. Počkej ten roh. Tohle je co? To je kavárna. Ne, to je bazén. No. Kavárna. Zimní zahrada. To není naše vila, pro boha. Zimní zahrada, tady žádná zimní zahrada. To je ta vila, to je ten bývalý barák. To je ten bývalý barák. To je bývalý barák. Já jdu do malý ložnice. Ale tady tu fotku jste svítili? No a co teď jako? Hele. Co? No tady tu fotku jste svítili. Tu zkus ještě, až to bude. To jsem nesvítil ještě. Osvítíme i ty obálky, jo? Ty noviny. Ty noviny taky osvítíme. Protože na těch dopisech jsem viděla ty čtverečky. Bacha, nesmíte to trhat, jo? Vem to opatrně, ať se to nerozhrve. To na tom, ale tady, ne na obálkách. A když ty vole, tam by byl... Co s tím Američanem do Háje? Teď to už máme. To už máme Američané. Počuje to Honziku, počuje prosím tě tu fotku, teda víš co. My čtyři. Já vím, já jenom koukám. Tak to musíte napsat něčím tam do toho. Do té tabulky. No tam je fix. Jo? Jo. No tam máme fix ještě. Tady je fix. Jo. A co tam máme napsat? 4-0. Ale kam to máš napsat? No pod to, jak je to tam, ne? A z toho si potom budeme muset vytvořit něco. Nějaký kód. Tady je 4-0, jo? Jo. Tak tam napiš to 0. Máš 4 kroužek. Pod tu čtyřku přímo, tam není volný políčko, ne? No, já to nevidím. No. Fakt no, ne. No. Pracovna. Moment, takže pracovna je teďka tohle, protože tady ten psací stůl, ne? Psací stůl, psací stroj. Nám přišla ta nápověda ve stejnou chvíli, kdy jsme přišli na ten Inghost, no. Cože co? Že ta nápověda přišla ve stejnou chvíli, kdy jsme na to přišli. Podejte mi něco, na co to můžu položit nějakou rovnou desku. Třeba tamhle krabice. Prkínka. Tady na ten, ale... No tohle mi dej. To je naše. Jo, dobrý, ježiši, co jsi udělal srandu, no. Ale Niky zavře za sebou. Mi to včera tu vlajku vyrval z ruky.
urputný. Tak proč jsi tam nedala svoji vlajku? A proč se budu utírat prdel do vlajky, do který nechci? No tak vidíš. No vidíš. Jaký zavři dveře úplně. Už jdu. Pravda si to lepší. Tady to je složený. Ale tam je to opravdu nevím vidět. To si to každý prohlídne v té ložnici, ne? No, a je tam něco vidět? Takhle to není moc vidět. No, každý si tam vleze a podívá. Až tam na vás šáhne. A ty jsi tam něco objevila? No, nic jsem nevěděla. A to svítí ve tmě? Svítí ve tmě, to uvidíš líp. To, a tam to byl zavře ten mikrofon. Jo. S tím se malou nevyskutuje celé obličeje. A nebo když chceš napsat, co nikdo by neměl vědět. Třeba seznam kradených aut. Zrovna dvě oběti, když už jsme na to přišli, že jo? Ta poslední byla zbytečná, Pavlína, protože to podle mě trošku nám zasvinilo. Ale oni nevěděli, že jsme na to přišli, že jo? Ale věděli, krásně. Jako klidně by to mohla být naše vila. A tady u toho značku, u toho je tam jednička. U čeho? To víme. No, počkej, jdu tam. A mohla by to být naše vila, si myslím. Hele, ale dobrá hra, ne? A co vůbec hledáme? Klíč tady k tomu. Aha. Jo, takhle. A to už jsme projeli, ten? Škoda, že jsem pohl s tou fotkou, no. Ježiš, já mám ale nezastavitelný hlad. Já úplně nemožný. Já už jsem měla asi 4 mandarinky. Já už asi 4 kneké broty. Já osvítím i ty obálky, kdyby náhodou. Já už mám taky hlad, ani v tom nějaký jídlo, ty vole. To je s tím supermarketem s chudou chodou, nebyla až tak dále. A těna se mi líbila. Já nevím prostě, co mám dělat, poraďte mi. Kdo má to světýlko? Vlado, já vevnitř. Nechám být. Ty kříž, ale k čemu to do prčic je? Funguje sporák. Já vím. Nikdy jsi mi to řekla? Já nevěděla, že si tam něco děláš. No, nic si nedělám právě teď. Teď si tady fakt připadám jak na nějakém táboře, jak hrám tady tu hru. Neusnul tam Vlado, nebo nedostal infarkt? Hele, na těch obálkách. Počkej, já jsem se na to chtěla podívat. Tady to je to? Podívat? Tady to je to, Mášovo? To ty obálky. Na těch obálkách nic není. Ale na ty mapě je kříž. A není to náš barák, to je přece jiný barák.
prostě nevím, kolik to je jedno. Tohle by jako odpovídalo, tady pracovna byl stůl, ložnice tam zakreslená, jedna zimní zahrada je tam a je tam kříž. No, vedle v baru. Ven se může nebo ne? Jo. Na mě to na té mapě. Vlado, ty noviny, v těch novinách nebylo nic, zatím všude něco bylo. Ne, ale to bylo ten americký, to je Eisenhower, no a to bylo tamto, ale... Jenom, že ten Eisenhower není ono. Tak čti dál. No, ty vole. Zimní zahrada, tam je namalovaný kříž. Nevím, projeli jsme to. Luca, prosím tě, pojďme tu... Takže my víme, že tohle je jednička a čtyřka, jo? Teoreticky jo. Takže teď potřebujeme zjistit, co je čtvereček a trojúhelníček. No a proč je na krabicích tamhle to, že je Ačko a Dčko? A ten je nákladňák. On tady má hodně toho, ty vole. Fat Barner. Fat Barner. Tady byl barák, ale no tak zkouším to, no. Ale tam může být to. Jo, ba jo, kde tu mohli být, když jsme byli. Když jsme byli zamčení. Ano, to je pravda. Je za světlem, no. Je za světlem. Já nemám detektivní mozek. Že tady stál jiný barák, no. Hele, tohle bylo ale zavřený, veď, ta myčka, teda ta výřivka. Jdi za světlem, takže to byla zvéna, světlo jsou svíčky, ne? Tady někde to musí být. Ty svíčky jsem už koukala. Může být všude do háje. Kde to může být? Když za světlem, tak někdo nějaký svíce. Tam je namalovaný zimní zahrada. No. Prostě takhle odpovídá, jako by ložnice, tady měl pracovnu, ano. Koupelna z kuchyní, to nebylo tak veliký tam, zimní zahrada, tak musí, a tam je namalovaný u takový velký zdi, je namalovaný kříž, takže můžu se domnívat, tady ono záleží, jak ten barák taky, ne, jak stál, že jo, nemusel stát tak, jak dneska ta vila, že jo. Jdi za světlem, no, tak světla. Jdi za světlem, no. Tak světla jsou tamhle a tady všude kolem dokola, no, taky. Dopis? Za světlem. No. Dobrý. Jsi něco našla? Autíčko. Vyvolení následující nápověda je za dva vyvolené. Tak já jdu.
Já by se nechce. Já bych to ještě nepřehánil. Já jdu taky. To by se chce? Ne, ale ať už... No, nikdo si chce cucnout vanilkovýho mlíka. Tak mi jdem, jo? Hele, tak jestli, počkej, stop. Jestli opravdu chcete jít, co vy na to ostatní? Jo, mi jdem. A chceš? Jo. A máš lepší myšlení než já, logicky, ne? A tak, další pojďte. Bude za tři a hrajete jeden. Pojďte. Teď mluv. Já už to nebudu. Teď mluv. Kde jsi to udělal? To je Gainer tam v tom. Jo, tak to nechci. Jo, ty jsi vzal do toho masené. Jo. Tak. Podle instrukcí dáváme dva vyvolené za další nápovědu. Ale prosím, ať je ta nápověda k něčemu, ne jak ta minulá. Děkujeme. Niky, chceš vanilkový mlíko? Mohli pár kušit. Kde mám košili? Ty nechceš je vy? Tam napoví něco, co fakt nevíme. Co? Nic nevím, co mi to bude spalovat. To je na chuť, to není na nic. Jsi jenom cucáš. Teď mluv. No přesně chutná to sojový mlíko. Ty pravě. To vanilkový. Kolikátý je to ve celé záčka? Teda Teď jsme tady dvě. Za další nápověd dva vyvolení. Za tebe jsme dostali... N.A. Hlavně to není to, co už víme. Mňam! Do tabulky na dveřích si zapište pořadí symbolů. Ne, nepovídej. Tak ta nás stála dva vyvolení. Já. Pořadí symbolů. Takže tohle je první. No ale my nevíme, co je tady z toho. Musí to být ještě někde... Čtyřka je ta nula. Jo, čtyřka je tohle. No a teď nevíme, co je čtverec a co je trojník. Tak to musí být ještě zezadu na něčem. Na tady tom dopise, ne? Ten jsme nekontrolovali. Na těch novinách, na ty jste koukali? Jo. Tam něco je na tom papíře? Já myslím, že ne, člověč. No, to není. Tak ho vytáhněte tam. Počkej, to mají. Nějaký tečky. To je ono. To je Morzil. Ale to Dvojka je čtverec. Dvojka je čtverec. Odtaď. Vytáhni ten papír a prolej to celý. Tam už nic jiného nebude, ale... Dvojka je čtverec, koukej všude. I na těch novinách to bude. Projet to celý. Nebude. Ty noviny jsem projel. I ve tmě jsi je projel? My jsme projížděli ten papír. Já se trochu bojím nevím šahat, víš, abych je nezničil úplně. Můžu? Půjč mi to. Ty vole, bylo opatrně s těma novinou. No a kdyby to bylo podle pořadí, tak to slovo je idna. Idna. Ne, sorry, sorry. I... Podle toho, co znamená to auto. I a d. Ariadna. No z toho jde složit Ariadna, no. A... No, teď tady bylo napsáno... Adina. Adina. Adina? To je Adina, to slovo. No, to je jasný, no tak to tady konec konců i máme, že jo? No. A když najdeš... Di, Ana, nákladňák. A jaký to je v té datí, aby se to pořadí? Na těch novinách není nic. Adina. Tady máš ty kombinace, který zkus. Adina. No. Co je tady, to jsou jedničky, jo? 14, 11, 14. Jo, jo, jo. Hele, ale... Diktuj mu to. 1, 1, 4, 4, 9, 1, 1, 4, 1.
Zkuste tam 1, 4, 9, 1, 5, 1. Adina, Lída, Nataša. No to ne. 14, 90, 1, 50, 1. Tady je furt jakože, co, co je nejbližší s tou, co má oči mandlové, uléhává. Adina mandlová. Má oči barové. No a barová byla Lída, že jo? Co nejde? Co nejde? Dáš mě zkusit? Nejde to. Nejde to. Ta Lída nejde udělat, že by se tam to první písmeno dalo jako dvě čísla? Tři. Ne, tam to je od 4 do 8 ta kombinace, takže... To zkus. Musím mlčet, než se to zase restartuje. Ten trůh mi stojalo. Ale to bysme neměli, ne? My máme ne jenom díky tomu, že trojúhelník je ne. Vy jste něco dělali v té velké skříni, nebo ne? Jo, já jsem tam hrabašila. Jo, že je to tak rozházený. Ale nevím, kdo dal tu mám hrabašila. A vznikl by z toho idla, podle pořadí. Idla, Lída. No je, to ne. To je. Podle mě to trojúhelník je ne. Idla, alumínový centr, podle tamtý krabice. Adina. Tam by bylo potom... Já bych zkusil fakt tu Lídu, protože... My nemůžeme zkusit nic. To bude Lída. Jakmile půjdu pryč, tak budu Lída. Tak já jdu pryč, já jdu na záchod. No to jedno, tak kdo? Moment, zatím ještě ne. Lída, Nataša. Adina Mandlová, ta se nechala dobrovolně. Ta byla nakonec ráda, že ho zavřeli na tu chvíli. Do basy. Lída rychle zdrhla pak. Klíč najde zde i tam, kde první americký mstitel bojuje proti vůdci, zatím... ...či mandlové uléhává, mandlová má oči barové. Ty dvě čárky, co tam jsou na těch krabicích, co znamená? To je 11, ne? To je rovná se? Jako takhle, jo? No. To je rovná se. Kurně, ale v těch novinách jsme nic nenašli furt. Musí být něco v těch novinách. Mhm. Není tam zmínka o tady těch dvou, tady v tom čísle? Já čtu pořád to, já to asi musím přečíst. Nebo... O těch babách, aspoň o jedné z nich. Divák ve volném stylu. To ne. Ne, počkej, ještě mysleli smysly, že mydláš mydlými šmejdlem. Nic jiného už to není, že? To jsme projeli. A obálky tež? Jo, tak jo, vy mi klidně znovu, to se nemůžu dostat. Tak já jdu dovnitř. Není to Lia?
Loudění naší filmové dramaturgie. No. Jarní píseň je v nedlouhé době a dokonce v produkci je dnes pojistí s třetím filmem, čerpající svůj děj z doby kolem roku 1900, z doby Honzíku, Kankánu, prvních aut, plastronu a jiných modních směšností. Zahraniční filmy kdysi našly groteskní kulise v oněch desetiletích před sklonkem století a po něm a úspěšně jichnějším obrazem dokreslili humornost svých námětů. Pečlivě ovšem ocenil, co je na zemější tváři oné doby trvale humorného a co by bylo zbytečným oživováním polou dávno a nenávratně mrtvých. Jestliže se však ještě dnes sahá nejen do bodních tváří tohoto Finn de Stels, jestliže se oživují duelující důstojníci s romantickými jmény hodnými Věnceslavy Lužické, galvanizuje-li se mrtvola, kterou je podunajské hlavní město na počátku století, pak se ovšem právě tážeme, kolik je na tom uměleckého výboje, který je film povinován svému vývoji. Kdyby šlo opravdu hluboké zahledění se do zmíněné doby, jak to učinili kdysi některé filmy, i s tím bychom se spokojili, ale jde-li tu jen o lehkou, hlouběji nezabírající psychologii, platnou v kterékoliv době, musíme se přece jen divit tomu výběru. Byly kdysi v oblibě filmy z prostředí cirkusového, jindy zase nás zaplavila filmová výroba neúnosným počtem filmů z venkova. Zdá se tedy, že všechny pokusy o nějakou cílevědomou selhaly a že jde o výrobu čistě náhodnou, ale tak bychom byli našemu filmu radou, aby se napříště už vyhnul době 1900 a našel si nějakou novou oblast, niž bych ovšem čerpal jen pro jeden film, za to však hloubějící jdoucí, zneužívající doby jen za kulisu a stafáž k příběhu plitkému a celkem nic neříkajícímu. Tady, to je kultura. Velká zpráva vrchního velitelství německé branné moci. To znamená téměř denně úspěšný postup odsunování německých vojsk na Balkáně. Tyto práce jsou neobyčejně mohutného rázu, budou mít v historii válek jistě své hodně významné místo. Neboť jde o pohyby vojska na linii, jejíž dušná vzdálenost je delší 1200 km. Tomu barvniky něco. Tady někde Evy musí něco být. Tady o barové ani o něm není ani. Já taky vím. Ani o jedné tady není zmínka. Vyvolení, poslední nápověda je za tři vyvolené, obětovat se může i boss. Tak co? Řekni, že jsme ještě nenašli nic v baru, že tady něco bude. Prostali jsme šanci, kdy jsme si mohli vzít jednu nápovědu za jednoho. No, co to? Zkuste projet ten bar. Já to říkám. Zkus to. Tam je ten křížek. Protože je tam barové aut. Já a navíc je tam křížek na mapě na baru. Co? Tam je v rohu a jestli musí je to ten bar, jestli to tam... Je to, musí to být něco týkající se baru, protože barová byla ze dvěma a. To já vím. Baárové. To já vím. Já to jdu prohrabat. Tyba, to mě neříkuju v těch novinách. Já to jdu celý prohrabat. Baárové, to by mohlo být taky. Hele, ten, co to vymyslel, byl šikovnej. Zkus ten květináč. Ten květináč jsem se díval. Baárová, zkusíme jako bar, baárová. No a navíc je tam křížek, že jo, na mapě. Ten květináč. No právě, to už jsem taky tady hledal. Zdechni to.